Je to městská část Brno-Lišeň. Vítáme tady pana starostu Břetislava Štefana, paní místostarostku Elišku Vondráčkovou a paní Markétu Stopcovou ze stavebního odboru. A dalším v podstatě také pořadatelem je magistrát. Máme tu pana náměstka Martina Andera a máme tu paní Janu Pelikánovou z odboru územního plánování a rozvoje magistrátu města Brna. Cílem naší debaty je nějakým způsobem shrnout to, co se teď děje v Líšni a to, co se týká výstavby. Nicméně to není natolik obecné, abychom se věnovali výstavbě jako takové, ale budeme se věnovat čtyřem lokalitám, které jsou teď v současné době aktuální, to znamená, že hoří, že se nějakým způsobem staví nebo se chystá výstavba. A jsou to lokality Kosteliček, Novolíšeňská, Zitová, Fajnonové. Takže těmto lokalitám se budeme směřovat. A vzhledem k tomu, že naši líšenští politici nám zdůrazňují, že nemají moc prostředků na to výstavbu ovlivňovat, protože konečné slovo má vždy magistrát, tak to z tohoto důvodu tu máme pana Martina Andera, za kterým nás místní politici neustále posílají. Takže ho zde máme, děkujeme, že přišel a doufáme, že se společně dobereme nějak výsledku asi ne, ale vyjasnění té situace, což je naším cílem. Samozřejmě, vzhledem k tomu, že máme 4 lokality, tak máme velmi omezené časové možnosti, ale myslím si, že i tak je možné to nějakým základním způsobem rozkryt, tu problematiku. Akorát bych vás poprosila, protože vlastně dnešní debata má směřovat k objasnění toho problému. To znamená, že pokud budete mít nějaký dotaz, tak ho prosím formulujte velmi stručně a velmi věcně a neformulujte ho jako stížnost, ale jako požadat. Jo? Jakože prostě chcete, aby to vypadalo tak a tak. A my se společně se zástupci magistrátu i naší městské části pokusíme dobrat toho, zda je v mezích v možnostech zákona a v našich možnostech toho ideálního stavu, který si představujeme, dosáhnout. Jestli ano, tak jakými způsoby a jestli ne, tak proč ne. Takže tomuto bychom chtěli dneska dospět. Já předám slovo Petře Havlíkové, která bude tuto debatu moderovat. Tak dobré odpoledne, já vás tady všechny vítám a vítám tady panelisty a panelistky. Jenom krátce představím, kdo jsem a své budu mít dneska za roli. Já jsem Petra Havlíková a působím pracovně v Nesehnutí a rovněž v organizaci Brno kulturní, která se zabývá transparentní kulturní politikou města Brna. Má oblast vlastně pracovního zájmu je jiná než územní plánování, ale věnuje se nějakým způsobem občanské angažovanosti a participaci. A naše organizace se územním plánováním velmi dopodrobně zabývá, takže nějaký základní přehled mám. A ta moje role, kterou tady dneska budu zastávat, je, že budu moderovat debatu ve smyslu dávání prostoru, dávání hlasu, jak vám, tak našim panelistům, dodržování nějakého času. Protože ty témata máme dneska 4, jedná se o Kosteliček, o ulici Novolíšeňská, Zíková, Josefy Fajmonové a opravdu je toho dneska, hodně, takže bych vás poprosila o to, aby jsme to vzali co nejkratší možnou cestou. Ideální doba je 20 minut na jedno téma, pokusíme se to nepřesáhnout, úvodní slovo magistrátu i Líšně bude mít 5 minut a předtím ho představí za Líšem sobě Michal Sedile, kterému za chvilku předám slovo. Takže první téma bude Kosteliček, já teďka předávám slovo kolegovi, který zhrne situaci. Takže já vás taky zdravím a musím teda v krátkosti uvést. V podstatě o této oblasti se začalo zmíně silně diskutovat v souvislosti s aktualizací územního plánu někdy začátkem roku 2014, kdy zde bylo navrženo zvýšení indexu podlažních ploch, to znamená intenzivnější výstavba, případně vyšší výstavba. A já zkusím teda více do mikrofonu, omlouvám se. Ta aktualizace tedy byla začátkem roku 2015 zrušena, nicméně městská část se i přesto rozhodla pořídit pro tuto oblast regulační plán.
podstatě někdy 25. dubna 2015 zastupitelstvo souhlasilo návrh zadání regulačního plánu a následně ještě 28. května 2015 zastupitelstvo souhlasilo s předložením návrhu na stavební zákon v této oblasti. Takže to je asi tak stručně ta historie, tady předám slovo dál. Tak prosím zástupce magistrátu města Brna, aby zhrnul situaci. Tak já se pokusím to zhrnout, ty základní informace, aspoň z mého pohledu. Ještě jednou tedy dobrý večer. Co se týče Kostelíčku, tak já doplním to, že už tady zaznělo aktualizace územního plánu, která navrhovala nějaké navyšování intenzity zástavby v tomhle území a podobně, byla zrušena soudem. A tím ta záležitost končí. To zdůrazňuji prostě pro všechny. Je to tak, my jsme z tohohle toho pohledu se nepokoušeli jako město o nějaké prostě oživování znovu, jaksi nastavování toho stejného procesu nebo něco podobného. To znamená, to, co bylo v aktualizaci, můžete v tuhle chvíli zapomenout, protože tohleto, o tomhle to není na stole, o tom se nejedná. To, co na stole je a o čem je evidentně potřeba jednat, tak je otázka, jakým způsobem to dál v tom území teda bude vypadat. Protože, tak jak jste viděli tady na tom obrázku, na tom územním plánu, ta část toho území je prostě v územním plánu dlouhodobě vymezená jako plocha pro bydlení čisté. Já to tady mám malé, to znamená v zásadě zástavba rodinnými domy, když to řeknu prostě zjednodušeně. A klíčovým úkolem v této věci je, že v tu chvíli ti majitelé těch pozemků, samozřejmě, a to tady zajisté paní vedoucí stavebního úřadu může potvrdit, mají právo na těch pozemcích stavět. A vzhledem k tomu, že to území není napojeno nějakým jako způsobem na sítě a podobně, nejsou tam vstupy do toho území jasně definované, tak není možné tam v tuhle chvíli jakoukoliv zástavu pouštět a už vůbec ne nějakým způsobem živelní. Proto předpokládám i městská část, přišla s tím nápadem a na magistrátě tomu samozřejmě dopřáváme sluchu, že by se pořídil pro tohle území takzvaný regulační plán. To znamená podrobnější nějaká dokumentace, která prostě řekne, jakým způsobem, pokud by se ta zástava měla dít, jakým způsobem, co jsou podmínky toho, jak velké ty domy můžou být, kde mohou být a podobně, kde budou vymezeny v tom území ulice, kudy se do toho území bude vstupovat a podobně. A zdůrazním, že tohleto je proces, který vyžaduje souhlas všech majitelů těch pozemků. Prostě není možné, aby tímto způsobem někdo někoho jako donutil něčemu, s čím nebude souhlasit. To znamená, pokud nad tímto nebude shoda, tak prostě do té doby se to území nic nehne. Ten regulační plán skutečně má zabránit živelné zástavbě a má zajistit ochranu hodnot toho území, protože tak, jak už z toho názvu plyne, prostě poblíže Kostelíček je to významné místo z hlediska pohledového, je to hodnota, krajina, prostě kulturní, takže tuhle tu hodnotu je potřeba ochránit a ten rozvoj toho území, pokud má-li tedy nějak být, tak musí být nějakým způsobem regulovat a to prostřednictvím toho regulačního plánu. Takže v tuhle chvíli my jsme s městskou částí domluveni na podobě zadání toho regulačního plánu, jde na úřadu a tady případně paní Pelikánová z odboru územního plánování a rozvoje může doplnit, že v nejbližší době by měl být zahájen proces projednání zadání toho regulačního plánu. Klik na úvod, zbytek samozřejmě na dotazy. Děkuji moc a předám slovo městské části Níše. Dobrý den, dámy a pánové. Rád, že vás přišlo tolik. Ten prostor, aby jsme se úplně neopakovali, je velmi jednoduché. Já bych reagoval úplně na začátku v tom, na co nebylo teď odpovězeno. Tady byl dotaz, kdo může toto území ovlivnit. Myslím si, že by bylo velmi férové říct, kdo pořizuje regulační plán a kdo vlastně dává nebo registruje územní studie. Jestli to může dělat městská část, nebo jak to funguje v městě Brně. To bych poprosil tu reakci později. Pan Sedílek uvedl, já jsem se dovolil, protože také se to úplně přesně nepamatuju všechno. Chtěl bych říct, že lokalita Kostelíčku se řeší od roku 98. V roce 98 zastupitelstvo městské části poprvé schválilo pořízení regulačního plánu. V roce 2001 byl jeden pořízen,
avšak tento regulační plán nebyl nikdy zaregistrován na OUPRu. Tudíž v podstatě žádný regulativ není. Od roku 2011 řešíme problém, protože tehdy započalo tzv. Pořizování nového územního plánu a už v roce 2011 bylo několik veřejných debat. Věřím, že mnozí jste se toho účastnili, protože jsme to projednávali, o tom, jak vyřešit problém s výstavbou. Tehdy jsme přišli na řešení, aby jsme aspoň částečně omezili ty neblahé vlivy, to znamená rozrůstání toho území, které se nám nějakým způsobem rozšířilo kolem roku 1998, a to především pokusem dát část toho území do rezervy. Rezervy zase nemůže vyřizovat městská část, je to záležitost statutárního města Brna, v návrhu to bylo. Nicméně ve finále bylo upuštěno od pořízení nového územního plánu a přistoupilo se k aktualizaci, což vedlo k peticím v rámci městské části, které byly postupně vypořádávány. Zastupitelstvo opakovaně definovalo, že nesouhlasí s tím, aby byl navýšen index zastavěnosti na Kostelíčku, aby vůbec tato živelná výstavba probíhala. Jelikož politika města nebyla pro nás dostatečně srozumitelná, tak jsme přišli i z mého pohledu velkorysou nabídkou v roce 2014, kdy zastupitelstvo této městské části schválilo finanční prostředky v objemu 700 000 Kč na pořízení tohoto regulačního plánu. V zápětí jsme byli metodicky upozorněni, že územní nebo respektive regulační plány městská část nemůže pořizovat, a tato záležitost po tom, co jsme zpracovali, a myslím si, že některé tady z vás jsem viděl, jsme projednali zadání tohoto regulačního plánu, to znamená, bavili jsme se o tom, že by to měla být ještě volnější výstavba, široké ulice, dokonce tam byly návrhy s důrazněním toho původního místa, s nějakým nástupním místem na Kostelíčku. Tady tohle jsme zpracovali, předali jsme to na UPR a možná v roce 2017 budeme mít konečně regulační plán, nebo začátek zadání. Myslím si, že tento proces je poměrně zdlouhavý a je potřeba ho trošku urychlit. Jestli to řeknu úplně jednoduše, tak jenom od roku 2011 nám už uběhlo 5 let a my stojíme stále na začátku. Snažili jsme se podpořit tuto myšlenkou, respektive to, aby tato lokalita nebyla zastavěna vydáním stavební uzávěry, která bohužel nespadá vůbec do OUPRu, ale spadá, budu používat takový zvláštní slova, OUSŘ, což je další odbor magistrátu, a tuto stavební uzávěru, kterou zastupitelstvo schválilo v první polovině loňského roku, ještě nepořádá. Dokonce nebyla předložena ani do rady. Je to nástroj poměrně, bych řekl, silný, protože znemožní stavět. Ale pokud v dnešní době přijde kdokoliv a bude tam chtít postavit v podstatě cokoliv, protože regulativy území jsou velmi složité, tak není v podstatě zákonný důvod, jak tomu zabránit. A to je tak vše za mě zkoučenost. Tak děkuju moc, já se zeptám Martina Gera, jestli chce na to nějakým způsobem reagovat. Prosím, případně krátce do 2 minut. Krátce velmi dvě poznámky. Jedna věc, bohužel nejsem to já, kdo v této zemi nastavuje zákony a stavební zákon. Takže bohužel stavební zákon je postavený tak, že regulační plán může pořídit pouze úřad územního plánování a tím je v tomto případě odbor územního plánování a rozvoje magistrátu. Takhle to je nastaveno prostě ze zákona a s tím prostě samozřejmě nikdo z nás nemůže nějakým způsobem pohnout, ale podstatné je, že to pořídí znamená ten proces, nikoli ten obsah. Ten obsah je to, co se projednává právě s vámi, s občany, s těmi, kdo tam mají pozemky a podobně. Takže to nás teďka čeká. To, že to 4 roky někde leželo, bohužel, říkám, já jsem nastoupil do funkce v prosinci 2014 a v tom loňském roce jsme v těch věcech se samozřejmě posouvali dopředu, bavili jsme se o podobě toho zadání, řešili jsme, jakým způsobem to zadání přesně vydefinovat tak, aby skutečně to mělo nějaký smysl, protože pořizovat územní plán, regulační plán a nemít tam vymyšlené, kudy vlastně do toho území mohou být vstupy, tak to pak děláme práci úplně zbytečně.
zbytečný. Takže v těchto věcech jsme se ale pohnuli s panem starostou a paní vedoucí stavebního úřadu jsme měli nedávnou schůzku. Dohodli jsme se na finální podobě toho, co lze předložit do toho procesu pořizování zadání a ta práce se rozběhne. To jako si vedu jako za úkol ve smyslu, řekněme, popohání úřadu, aby skutečně ty povinnosti, které plynou z toho stavebního zákona, jak jsem zmínil, tak aby to skutečně běželo. Můžu poprosit jenom nějaký termín, jestli by to bylo možné? V tomhle případě předám paní vedoucí. Vlastně musí dojít ke schválení podnětu takového zadání regulačního plánu, který se připravuje do dubnového zastupitelstva města Brna. Dubnové zasedání 12. dubna 2016. Chtěl jsem reagovat, že tak, jak byla položena na začátku, nezátopila ta provokativní otázka, že místní politici posílají vás občany, co se této věci týká, na magistrát, tak doufám, že byli zodpovězeni, že skutečně, tak jak to uvedl pan náměstek, tenhle zákon říká, že to může pořizovat jenom magistrát. Takže jenom, aby věcně to zaznělo, že tato otázka si myslím, že je tímto zodpovězena. Tak děkuji moc a teďka přichází prostor pro vaše dotazy. Pokud má někdo dotaz, prosím, aby se přihlásil, dostane mikrofon, tam hrdí dotaz a prosím o sformulování otázky. A to všechno představí. Dobrý den. Prosím vás, to zadání regulačního plánu, to už je nějak připraveno, dá se s ním někde seznámit na webových stránkách nebo na něčem? Ve chvíli tam je připraven návrh toho zadání. To znamená, ve chvíli, kdy bude ten, tak jak tady zaznělo, schválen ten podnět, tak v tu chvíli to zadání bude zveřejněno na úřední desce a budete mít, jestli si dobře pamatuju, 30 dní na připomínkování a samozřejmě v rámci toho potom ty připomínky, jak říkám, občanům, respektive majitelům pozemku, budou vypořádány a znovu to bude procházet zastupitelstvem. Takže www.brn.cz a tam někde to bude na úřední desce. Přesně tak. My jsme teďka zavedli nově v loňském roce na webových stránkách odboru územního plánování a rozvoje. Zjednodušeně se na to dostanete přes webové stránky brno.cz územní plán, tam nějaký odklik v té pravé horním menu na územní plán a tam najdete veškeré informace o pořizovaných všech územně plánovacích dokumentací. To znamená, jak o změnách územního plánu, což bude to, o čem se bude bavit v následujících minutách, tak tam budou veškeré informace i o průběhu projednávání právě tohoto regulačního plánu. OK, děkuji. Já bych se vám z toho rád zeptala, jestli to třeba nebude na portálu blížší. Já mám jenom jednu připomínku, já se strašně omlouvám, chtěl bych říct, že 12.5.2015, to znamená, před 8 měsíci proběhla veřejná debata v tomto sále a od toho datu visí ten, respektive 13.3. od 13.3. to visí na stránkách radnice. To znamená déle nebo skoro 10 měsíců, takže se můžete podívat, je na to zadání, byla dána, nebo návrh zadání, byla dána možnost všem občanům, aby ještě připomínkovali. Všechny ty připomínky jsme vypořádali, včetně toho, že byly podněty od debatujících v té době a ty jsme tam také zapracovali. Takže můžete i na našich stránkách, pokud tomu správně rozumím, na stránkách to ještě nemůže být města Brna, protože to ještě není schválené. Ale na našich stránkách již to vysí. Takže výborně, na stránkách městské části. Další dotazy máte ještě? Dobrý večer, Jana Baná. Já jsem se chtěla zeptat, jestli schválení tady toho regulačního plánu zaručí, že nebude moci přijít žádný investor v budoucnosti a chtít vykoupit ty pozemky od těch stávajících majitelů a postavit tam něco jiného. Můžu se zeptat, jestli je to konkrétní dotaz? Jestli chcete od někoho konkrétního, jestli ode mě toho pana Andera? Já nevím, asi tak, pokud se to týká, tak to odpovím.
krátce jenom. Ten regulační plán samozřejmě nebude říkat, nebo nemůže říkat, kdo bude stavit. Bude říkat, co se tam může postavit. To znamená, na tu první otázku samozřejmě regulační plán jako zajistí to, že nemůže tam někdo postavit něco jiného. Ale jestli říkám, třeba by to bylo, pokud tam bude jasně řečeno, že tady mají stát, a ten regulační plán je skutečně už nástroj jako poměrně detailní, který bude říkat, prostě mají to být rodinné domy tak a tak vysoké, prostě jo, budou nějaká hladina výšková, tady budou mít uliční čáru, tudy se bude vstupovat, tady budou chodníky a podobně. Takže to bude poměrně, to je poměrně detailní plán. A toho bude potom ten stavební úřad Míšeňský pak bude vlastně tím, kdo bude dohlížet na to, že kdokoliv tam bude chtít stavit, bude muset tohoto dodržovat. Ale samozřejmě, pokud někdo z majitelů pozemku to prodá někomu jinému nebo nějaké firmě, to územním plánem samozřejmě ovlivnit nemůžete. Ale, ne, zase, ale tu výstavbu ano. Je myslím, i ta firma nebo i nový majitel tam zase musí postavit jenom to, co je v tom regulačním plánu. Nelze žádat o výjimky, lze žádat samozřejmě třeba o změnu toho regulačního plánu. To samozřejmě možné je, ale ta změna toho regulačního plánu je stejně složitá jako jeho pořízení. To znamená, to je proces, který trvá minimálně 2 roky a prostě je pod veřejnou kontrolou. Prostě opět, pokud všichni ostatní řeknou ne, my s tou změněnou tím návrhem na to nesouhlasíme, tak prostě ta změna nebude. Až prostě se já bych jenom doplnil jednu informaci, my samozřejmě tohleto sledujeme, a protože se teprve bude pořizovat regulační plán a máme zájem na tom, co padlo v té debatě, to znamená, že tam padla informace o tom, že je potřeba tu výstavbu ještě více rozvolnit, je potřeba, aby byly jednopatrové domy. My jsme to zadání, abychom se otestovali, jestli je v pořádku, tak jsme se domluvili s fakultou architektury a vypracovali, nebo byly vypracovány fakultou architektury 3 seminární práce, které nějakým způsobem ukazovaly možnosti toho zastavení. Tyto možnosti mají být jakýmsi návodem pro městskou část, jak by mohla případně tento regulační plán ovlivňovat. To znamená, že se snažíme aktivně hledat řešení, tak aby ta výstavba mohla vypadat. Pokud byste měli zájem, tak tady tohleto všichni, včetně těch projektů, těch obrázků, ono toho pomoc víc není, jsou to seminární práce studentů magisterském studiu fakulty architektury, najdete na našich stránkách a je možné se k tomu vyjádřit. Každopádně kompletně se počítá s tím, že index zastavěnosti byl ponížen v těch návrzích z 0,4 na 0,35. V reálu to znamená, že tam je o 12 domů méně, než by mohlo být. Nebo bych to vysvětlil. Takže je možné se také na našich stránkách s tímto návrhem seznámit, případně okomentovat, jak by to mohlo vypadat. Chtěl bych zdůraznit, že tyhle ty práce na fakultě architektury byly právě zpracovány na základě zadání, které bylo projednáno s občany toho 12.5. loňského roku tady v sále. Tak, Pavel Dobrovská měla dotaz. Já bych tady k tomu chtěla jenom dodat, že těm prácem studentům je debata, pokud máte Facebook, tak na facebookové skupině Rozvoj Lišně se k tomu rozběhla nějaká debata a ty domy nebudí moc velké nadšení. Je to hlavně jako proto, protože to lidi tam komentuje třeba to, že neodpovídají stávajícímu rázu zástavby, že to jsou takové jakoby geokradice, které vypadá jinak. Ale já jsem hlavně chtěla dotaz na pana Andera, a to jednak jsem se chtěla zeptat, z jakého důvodu část toho území nešla dát do rezervy, jak říká pan starosta, že městská část žádala o to, aby část území byla v rezervě, z toho možného, co se dá zastavit. A ještě druhý dotaz je, jestli se dá nějak zaopatřit, aby se dál už to stavební území nerozšiřovalo, aby lidé, kteří tam kupují pozemky, tak neměli možnost je změnit na stavební, takže aby se nám to území, kde teďka je možné stavit, dále nerozšiřovalo. Pane Nesnede? Co se týče té první otázky rezervy, teď jsme si tady vyjasňovali s panem starostou, bylo to tedy tak, že byste žádali o tu rezervu v konceptu nového územního plánu. To se přiznám, že teda jako netuší, proč tehdejší vedení města to do rezervy nechtělo dát, ale jako jedno vysvětlení asi bych jako měl. Ten problém je v tom, že naše legislativa stavební staví na to, že ve chvíli, kdy jako majitel pozemku máte, vlastně vlastníte stavební pozemek,
tak v podstatě není možné, aby rozhodnutí nějakého úřadu vám z toho stavebního pozemku udělali nestavební. Nebo přesně řečeno, je to možné jedině za té podmínky, že vám to ten úřad zaplatí, že tu újmu, kterou tím trpíte jako majitel toho pozemku, vám ten úřad bude kompenzovat. Což samozřejmě se úřadu nechce vynakládat na tohleto peníze, když z tohoto titulu věci, které v územním plánu už jsou zaneseny jako stavební pozemky, tak prostě ten úřad nemá tendenci jako navrhovat, aby se ze stavebního pozemku udělal tou rezervou nestavební, protože v tu chvíli by ten úřad musel těm majitelům pozemku zaplatit tu kompenzaci. Takže to možná byl ten důvod, ale jak říkám, nebyl jsem v té době v té funkci na magistrátě, takže nevím, jakým způsobem to přesně bylo tehdy obdůvodněno. A ten druhý dotaz se týkal... Jak se nejistěkám, jestli to území Slovakia nerozšiřuje? Z tohoto pohledu já si myslím, že tím, jak si tou ochranou nebo tou záplatkou, zábranou tomu, aby se to dál stavebně nerozšiřovalo, je územní plán, který jako jasně říká, a viděli jste to zase na tom obrázku, ta oranžová, to je tzv. Návrhová pro bydlení, to znamená, to jsou ty stavební pozemky, o kterých mluvím, a ten zbytek, ta taková žluto-béžová, tak to jsou plochy zemědělského původního fondu, tedy pole, to znamená, na plochy nezastavitelné, které pokud se prostě nezmění územní plán, tak prostě není možné je zastavit a není možné ze strany stavebního úřadu tam vydat jakékoliv stavební povolení. To je, myslím si, z tohohle toho naprosto jasné a samozřejmě, že záklopku jako takovou, přes kterou prostě nikdy ani dalších 200 let nepojede vlak, tak jako neexistuje v společnosti, ale samozřejmě zase, jak říká, každá změna územní plánu je pod vaší kontrolou. Prostě nelze změnit územní plán, abyste si toho nevšimli. To je dvouletý proces, v rámci kterého máte možnost třikrát se k tomu vyjadřovat. Takže pokud nebude zájem ze strany Líšně to měnit, tak se to nezmění. Tak, Stefan chtěl reagovat a prosím po krátkou reakci. Určitě, tak za prvé bych poprosil Pavla Dobrovská, řekla, že domy, které tam jsou, tak se nelíbí. Prosím, tohle nejsou domy, to, co je tam nakreslené, to je prostorové vyjádření, tam, kde se může stavět. To vůbec nedává nějakou architekturu, takže to je důležité. Co se týká tomu, co říkal pan náměstek, já jsem z téhle debaty měl pocit, že bude velmi náročná a je, protože stavební zákon v paragrafu 102, odstavec 3, říká, že pokud je, jak to budu parafrázovat, majitel 5 let neaktivní, tak je možné toto území převést do rezervy bez náhrady. To znamená, že tady možnosti jsou, bohužel si dovolím říct si to, co si myslím, že tady je určitý souboj toho, že z toho magistrátu na ten kopeček do Líšně úplně vidět není a pokud je to řešeno takhle centrálně, tak je otázkou, jestli se to vůbec kdy podaří. Nicméně stavební zákon umožňuje tady tohoto změnu udělat, provést to a to bez náhrady. Ale je to proces náročný a člověk musí být obezřetný. A námitka byla tedy poměrně vážná, takže nechám pana Andera určitě reagovat. Ohledně dobře, že není do rezervy. Ten proces bude podle mě tak zhruba tak stejně náročný jako vyvlastnění. No, tak jako samozřejmě, že můžete se o to pokusit a výsledkem může být to, že ten člověk se ozve a řekne, já jsem chtěl stavět, ale nemohl jsem, protože to území nebylo připraveno. Takže jako, já bych v tom byl jako poměrně opatrný, ale myslím si, že než se hádat nad tím, co bylo, tak je lepší se bavit o tom, jak to upravit tak, aby to vyhovovalo prostě majitelům těch pozemků a lišenské veřejnosti. Jako pořád se tady vydat jako zpátky a říkat, jako, a vy jste nám před 5 lety neudělali tamto, promiňte, ale tohle mi nepřijde jako postup, který by nás někam posouval. Poslední věcnou reakci. Ta věcná reakce se týká přečtení tady odstavce zákona. Náhrada vlastníkovi nebo oprávněnému nenáleží, jestliže uvedenému zrušení došlo na základě jeho návrhu nebo po uplynutí 5 let od nabytí účinnosti územního plánu nebo jeho změny či regulačního plánu nebo jeho změny, která zastavení dotčeného pozemku umožnila. Zastavění kostelíčku bylo umožněno v roce 1994, rozšíření zastavěné plochy bylo provedeno v roce 1998. Všechno nasvědčuje tomu a vím, že tam není vydané žádné stavební povolení, nestaví tam zatím nikdo, respektive bavím se o části té lokality, takže by to možné bylo. Je to určitá odvaha k tomuto kroku a je to odvaha, kterou bohužel nemůže udělat městská část. Je to věc, kterou si musí vzít za své město.
městská část dává podněty a myslím si, že dostatečně zřejmé. Tak, já moc děkuji a teď ještě nám prostor k poslednímu dotazu. Má někdo dotazy ke kostelíčku? Tak, paní místostarostka bych chtěla reagovat, tak ještě jedna dvě paní místostarostka a za dvě minuty si přesuneme k tomu tému. Já tady jenom z mého pohledu bych tady k té lokalitě Kostelíček řekla, že se vymyká těm dalším třem, které, o kterých budeme mluvit, právě z toho důvodu, že tady v té oblasti je řada vlastníků, kteří tam vlastní pozemky a jsou to občané Lišně Kubíně tady mezi námi někteří, kteří tam vlastní ty pozemky. A já si teda myslím, že ten regulační plán, teď trošku i reaguji na tady tu ten citaci ze stavebního zákona, myslím si, že toto zatím nepadlo a ten požadavek ani z městské části nepřišel. Tím regulačním plánem z mého pohledu nechceme poškodit vlastníky, nechceme poškodit obyvatel ostatní, kteří právě na ten Kostelíček chodí, vypisejí to tam, chtějí tam mít pěkné prostředí. Mělo by to být něco, co čím rychleji se podaří regulační plán vytvořit, přijmout a výstavbu pořídit podle něho, tak by mělo prospět jak vlastníkům, tak těm, kteří chtějí mít tu lokalitu pěknou a pořád takovou příjemnou, jak je dost. Tak děkuji moc za pozitivní závěrečné slovo a my se dostaneme k druhému tématu, což je plánovaná výstavba mezi ulicemi Novolíšeňská a Kubelíková. Prosím pana Sedělka o úvodní slovo. Dobře, takže někdy 23. 2015 společnost rezidence Novolíšeňská podala návrh na navýšení ITP o 20% vnitřku podle toho, což je návrh změny územního plánu. A zároveň prezentovala svůj záměr zde stavět 250 až 300 bytů, které by měly být umístěny v 5-10 podlažených bytových domech. A někdy 10. září zastupitelstvo městské části vyslovilo souhlas s tímto záměrem navýšení toho indexu podlažených ploch v této oblasti. A to je asi ten zhruba vše. Děkuji za úvodní slovo a prosím pana náměstka Andera o úvodní slovo za magistrát města Brna. Takže opět. Už je vidět ten obrázek, možná si by to všechno trošku zaostřit, každopádně, já jsem se na odboru, protože samozřejmě žádosti o navyšování indexu podlažních ploch, to jsou žádosti, které chodí na odbor, nechodí mně žádnými dopisy, takže já jsem se informoval na odboru územního plánování a rozvoje. Skutečně ta žádost o 20% navýšení indexu podlažních ploch na úřadu leží. Úřad má ze zákona povinnost tuhletu žádost projednat se zastupitelstvem. My, přesně řečeno odboru územního plánování a rozvoje, zařadí tady tuhletu změnu do následujícího balíku souboru změn, o kterých se budeme bavit o tom, jestli vůbec je pořizovat nebo ne. Ten číslo toho souboru je 44 a tento soubor se bude projednávat s městskými částmi teď na jaře tohoto roku. Takže v tomto případě to bude asi jednodušší práce, protože zastupitelstvo městské části už řeklo, že s tím nesouhlasí. Já osobně také nevidím vůbec žádný důvod, proč by se v této lokalitě měla navyšovat jakákoliv intenzita zastavování toho území. Takže já jsem přesvědčen o tom, byť jako samozřejmě je to teprve, to bude na pořadu jednání zastupitelstva, ale já jsem přesvědčen o tom, že tenhle ten záměr bude na zastupitelstvu zamítnut. Víc asi k tomu v tuhle chvíli těžko můžu dodat. Děkuji za super krátké úvodní slovo a prosím o úvodní slovo pana starostu Štěpána. Tady je velmi důležité si uvědomit jednu věc. To zde padlo, že se nebudeme zabývat věcmi, které jsou staré 5 let, ale my se zabýváme věcmi, které jsou staré, skoro staré 22 let. Územní plán je nesmírně důležitý dokument. Co se týká okolí mezi Novolíšeňskou a Uherskou, tak je faktem, že už v roce 1994 bohužel
mě tehdy bylo 16, tam byly pro náměstkovi, se tyto pole učili jako zastavěné. Zastavěné tak, že je to možná výstavba, jak bylo řečeno, vysokopodlažních nebo mnohopodlažních domů. Teď už neplatí ani ta možnost, řekněme, té úpravy na základě toho, že se tam nic nedělo, to už není možné, a tyto doby tam budou stát. A tady je kouzlo statutu, aby zase, až vás budu posílat za paní Hřebůřskou nebo za dalšími, tak statut jasně definuje, že starosta městské části není účastníkem řízení, pokud se staví více jak 50 bytových jednotek. Tudíž samospráva městské části je vyloučena 100 bytových jednotek, ale vzhledem k tomu, že to naplňuje i tuto možnost. Takže každopádně samospráva výšině z tohoto procesu bude absolutně vyloučena. Starosta nahrazen primátorem, takže pokud budete mít k tomuto připomínky, prosím rovnou paní Hřebůřsková nebo pan primátor. Tady tohle je mimo náš rozsah, ale pravdou je, že zastupitelstvo městské části zachytilo informaci, která, můžu poprosit ten mail, z 28.7. jsme zachytili informaci, že celoměstská změna, která se týká, nebudu říkat jaká, umožňovala právě investorům, kteří se cítí poškození zrušením aktualizace, právě navýšení míry zastavěnosti o 20%. Tady nám to potvrdila paní Monika Jašková, kdy v mailu nám potvrdila, že se týká celého území. Naše zastupitelstvo v tu chvíli zareagovalo, poslalo usnesení panu náměstkovi, že si toto rozhodně nepřejeme. Tato prosba byla vyslyšena a myslím si, že v tu chvíli skutečně z toho pohledu toho územního plánování, to znamená, co se tam dá udělat, to nejde příliš zlepšit, ale věřím, že nejde ke zhoršení. Tam víc informací asi k tomu nelze poskytnout. Toto území díky své rozsáhlosti, i když tedy nebude v kompetenci zastupitelstva městské části nebo samosprávy Jišně, tak věřím, že má jednu výhodu, bude řešeno plánovací smlouvu. To znamená nástrojem, který jasně vymezí funkční plochy, jak mají použity. A toto kouzlo plánovací smlouvy je ovšem v tom, že ji podepisuje opět primátor a schvaluje rada města Brna. Takže co se týká debaty se samosprávou Jišně do toho téma, tak je velmi složitá, protože veškeré pravomoci v této výstavě byly koncentrovány do rukou Brna města. Děkuji za úvodní slovo. Chce města Brna reagovat? S dovolením reagoval na několik věcí. Jednak tady byla zmíněna nabídka těm, kteří se zrušením aktualizace cítili poškození. Jenom zdůrazně, ta nabídka nezněla tak, že kdo se cítí poškozen, tak se mu to navýší IPP, když si řekne. Tak tahle to teda ani náhodou neznělo. Ta nabídka byla taková, že když, pokud měl někdo, a takových lidí skutečně byly v Brně prostě stovky, kteří počítali s tím, že v rámci aktualizace územního plánu se jim umožní postavit na jejich vlastní pozemku, jejich rodinný domy, na které čekají 6-8 let a podobně. Takže takové případy skutečně máme, ty lidé se nám skutečně obraceli. Ale jiná věc jsou samozřejmě tyhle ty velké developerské firmy. Samozřejmě i ty to zkouší, ale není to tak, že oni si požádají a my jim něco navýší, ale je to tak, že oni si požádají a zastupitelstvo projedná, jestli se tím budeme zabývat či nikoli. A v tomto případě musím říct, že všechny ty návrhy, které šly, tak byly už vypořádány v tom 43. souboru a tam, kde městská část řekla, že nechce jakékoliv změny tohoto typu, tak jim zastupitelstvo města Brna vyhovilo. Takže to je tady k tomuto. K těm, řekněme, stížnostem na to, že o něčem rozhoduje primátor, o něčem starosta. Ono, každá mince má dvě strany. Já jsem zase, mě tohle pravidlo přijde velmi nepříjemné a svazující třeba v Žabovřeskách, kde prostě přijde investor a mezi paneláky na Voloněžské o 14 patrech si místo výměníkové stanice chce postavit další panelák o 14 patrech, který tam nikdy nebyl. A protože ten panelák bude mít méně než 100 bytů, tak o tom nerozhoduje
diskuzi primátora a starosta městské části. A mě zase vadí, že já nemůžu ovlivnit tady tohleto. Takže ono to má prostě dvě strany, ale myslím si, že má-li to nějakým způsobem tady něčemu fungovat, tak musí fungovat vzájemný respekt mezi místní samosprávou a tou městskou samosprávou. A já si myslím, že s panem starostou jsme schopni prostě fungovat na tomhletom jaksi respektujícím principu, že když městská část řekne, že některé věci si skutečně nepřeje a že je to v zájmu občanů Líšně, kteří, že tímhletím tlumočí názor občanů Líšně, takže ani zastupitelstvo města Brna nemá žádný důvod prostě městskou část nějak přehlasovávat nebo něco podobného. Takže v tomhletom smyslu skutečně vyjadřuju vůli k tomu respektu. A poslední věc, mě osobně by se nejvíce líbilo, kdyby město Brno, co se týče bydlení a nabídky bytových domů nových, využívalo především rezervy, které má v centru města. Tam, kde máme k dispozici tramvaje, tam, kde máme sítě, tam, kde prostě to pro nás nejsou jako pro město žádné další náklady. To je to, co já bych viděl nejraději. Samozřejmě, že investoři se tlačí tam, kde je to pro mě nejlevnější. Jo? Což jako logicky je většinou tam, kde staví prostě na zelené louce, nemusí řešit žádné brownfieldy, staré zátěže, ekologické a podobné věci. Ale to je prostě takový je život a my se snažíme prostě tlačit na to, aby se primárně využívaly ty lokality v centru města typu Zbrojovka a podobně, kde prostě fakt by mohla vzniknout prostě městská štať a bylo by to městu ku prospěchu a nemuseli bychom složitě zatěžovat prostě tramvajové tratě do Líšně a podobně dalšími lidmi. Já bych chtěl říct, že to je hezké, chválihodné, ale těch 8 nebo kolik bytových domů bude stát Líšně. A to je to schopné. Určitě vize do budoucna, aby se zastavilo dostupné části, tak je pěkná, ale nebude to řešit z mého pohledu tuto situaci, kdy developer pořídil tyto pozemky v květnu 2015 za účelem výstavby. Tak děkuji moc, a prosím o otázky z publika. Viděl jsem tady pan Cihl asi a někdo se hlásil na této straně. Tam pan profesor vám hlásil. Dobrý den, Čkranc, já se chtěl zeptat pana Andera. To znamená, jestli jsem to pochopil správně, tak ten e-mail byl určen majitelům drobných pozemků, který jde po náhradu za to, že 10 let čekají, můžete postavit opatrový. Ne, tam to bylo směřováno k tomu, že si ji vůbec umožní, stavit. To nebylo ten e-mail nebo ta výzva, nesměřovala nějakým navyšování PP, ta směřovala k tomu, že tam byla řada plov, které... Ne, tam má to řečeno, že prostě se je možnost navýšit PP, takže prostě... Které e-mail? Když tak to tam promíněte, či to byl e-mail a jak to tam... Je možnost požádat o navýšení zastavit jako? To je celoměstská změna, která se toho týká, a teďka e-mail paní Jaškové Moniky. Promiňte, ale já jsem nepsal e-mail paní Moniky Jaškové, jo, takže já vám můžu říct to, jakým způsobem to bylo skutečně nastaveno, ale neručím za formulace, které jako jakýkoliv úředník toho úřadu někde napíše v komunikaci. Jo, skutečně to nebylo, jako ta výzva byla míněna v tomu, že kdo si chce požádat o změnu územního plánu, tak může učinit a zastupitelství projedná. To je všechno. Ne schválí, projedná. Já jenom bych chtěl upozornit, že velký problém vidím v tom, že takhle vysoce postavený úředník magistrátu, vedoucí referátu, pořizování územně plánovací dokumentace, pokud napíše věc, která je rozporu s vaším míněním, tak je pro mě velmi zneklidňující. Prosím, respektujme to pořadí. Vysoce postavený asi ve čtvrté úrovni hierarchie toho odboru. A kde to tu IPP zvýšení? To nevím. Je to IPP, je popsáno v dopise, na který se ptáme. Kde? Zíle se to bych nevysl...
Jenomže to je přesně, ano, to je přesně ono, kdy se jako bohužel paní vedoucí referátu pustila trošičku na tenký led toho, že vysvětlovala, co bude, až někdy bude. A my teď projednáváme ten konkrétní text toho zadání. A v něm je explicitně ta poznámka o té změně výkresové části vymazána. Takže prostě, jo, do zastupitelstva to jde skutečně v tuhle chvíli v jiné podobě, bylo to projednáno v jiné podobě a říkám vám, bude to jako tímto způsobem. Tahle ta změna se nebude týkat žádného navyšování IPP prostě v jednotlivých lokalitách. To je prostě nesmysl a s odborem jsme o tom vedli nedávno docela debatu, jakým způsobem to přesně má být nastaveno. Takže v tomhle smyslu skutečně můžete mít v klidu. Nehledě na to, že vy máte možná každá změna územního plánu, říká, prochází pod veřejnou kontrolou, prochází několikrát veřejným projednáváním, takže si to můžete odkontrolovat, až se to bude projednávat, že to skutečně je. Tak díky moc za reakci, já vám prostor druhému dotazu z publika. Možná dobrý den. Já bych se zeptal v městské části, takže pane starosti, po případě stavebního úřadu, jakým způsobem bude ta lokalita dopravně napojena? Je-li už o tom nějaká představa, pokud ten developer se chystá stavět asi už v brzké době, tak zřejmě víme, zda bude napojena z ulice Novolíšeňská, či tam dojde k propojení po Belíkovi až na Novolíšeňskou, nebo nějakých dalších těch ulic v té spodní části. A to si směřila, pane, přeslechla? Pan starosta, po případě paní vedoucí stavebního úřadu. Tak já jsem byl přítomen na jednání 29.6.2015, které vyvolala tehdejší sekční šéfová paní Řepová a absolutně nevím, bohužel jsem tam byl z politiku jediný a ani mi vlastně nebyla jasná moje přítomnost. Každopádně to napojení tam bylo uloženo prověřit odboru dopravy. A nevím, co se do teďka stalo, ale u nás na úřadě, to je zápis toho jednání, který nám byl zaslán, ale absolutně nevím, jak se to vyvíjí a u nás nebylo v státní správě podáno žádost žádné nějaké nebo jakékoliv řešení, takže netuším. A co tady bude následovat, nebo jakým způsobem se dobereme toho výsledku? Řeknu to ještě jednou, samospráva Líšně, tady z tohoto procesu úplně zmizí. Tady bude jenom státní správa, to znamená silniční správní úřad, to je to dopravní napojení. Bude tady stavební úřad, ale stavebním partnerem stavebního úřadu nebude samospráva Líšeňská, ale samospráva města Brna. Takže skutečně tady úplně není. A horizont jakoby času výjednoho pojednání? No, tedy účastníků. Paní ministerka chtěla reagovat. Já právě trošičku to, co vy se ptáte, tak já v tom cítím jako představitel Líšeňské samosprávy jako hroznou bezmoc, protože víme o tom, že tady se má zastavět obrovská lokalita s velkým množstvím bytů, dokonce se mluví o nějakých 8-9 patrových věžácích, které by tam měly stát, ale my to nemáme v podstatě nástroje, jak ovlivnit, a jsme odkázáni na to, jestli, což doufáme, s námi magistrát nějakým způsobem bude konzultovat ty věci, bude se nás ptat na názor, bude chtít k tomu nějaké naše vyjádření. Ale pokud nebude, tak my na to právě z toho statutu, a pan Andrej říkal, že vlastně nemáme možnost měnit zákony jsou dané, tak do toho nevstupujeme. Tak jak třeba do nějakých výstaveb, které jsou třeba o tom Kostelíčku, když se bavíme, o té lokalitě Kostelíče. Chtěl bych na toto magistrát města Brna reagovat? Samozřejmě stanovisko primátora se v tomto běžně ve všech případech opírá o stanovisko městské části, že pokud se městská část tomu tohle vyjádří. Jako já můžu říct, teď jsme to řešili na radě města Brna 3 týdny zpátky, řešili jsme záležitost, která se týkala zástavby na Brně jihu, kde jsme prostě vraceli to vyjádření, to navržené vyjádření za město, přepracování, protože nebylo v souladu se stanoviskem městské části Brno jih, takže já nevidím důvod, proč bychom nemohli obdobným způsobem pracovat také s Liší. Zároveň
požádá, a to ze své úrovně, samozřejmě není to v mé kompetenci, ale požádá kolegyni Liptákovou, která má na starosti hospodářský úsek a která, jejíž úředníci jsou zodpovědní právě za tu přípravu té plánovací smlouvy, o které tady mluvíme, která hlavně bude všechny tyto věci řešit, přesně to, na co se ptáte, jako to se projednává v rámci té plánovací smlouvy. Taky požádám o to, aby do toho týmu, který bude tyhle ty věci projednávat, tak přizvala lidi z městské části, koneckonců tady zástupci KDU-ČSL tady jsou hlavně, takže paní náměstkyně s vámi prostě komunikuje běžně, nevidím důvod, proč by ona neměla souhlasit s tím, že do toho týmu, který bude vyjednávat tu plánovací smlouvu, bude přizvaný někdo z městské části Brno-Líše. Jako naprosto bez podmínek. Starosta Štefan chce reagovat, tak mám tady dotazy zaznamenané tam a tam, ale zatím prosím, ještě počkejte na reakci pana. Tak budu velmi rád, pokud kdokoliv bude přizván městské části plánovací smlouvě. Ale odpovím tu otázku. Je hezké, že bude respektovat město Brno, co si přejeme. Velký problém nastane, že my vlastně nevíme, co se tam děje. My ty jednání se vedou na úrovni magistrátu a vlastně já ani nevím, na co reagovat. Kudy povedou komunikace, jaké bude napojení, já to netuším. A jestliže nebudu u těch jednání nebo zástupci městské části, tak nemám ani možnost formulovat stanovisko městské části. Protože nevím, jak je to vymyšlené. To, co je možná důležité, to, co tady nezaznělo, tady městská část je takovej, tady v této záležitosti hodně slabý partner. Ale ti, kteří se trošku vyznáte ve stavebním zákoně, tak ten, kdo může tady tu výstavbu nějakým způsobem daleko více, než městská část ovlivnit, jsou občané. Jsou to aktivní občané a jsou to účastníci řízení okolí. Ty můžou ovlivnit mnohem více než městská část. Tak dobře, děkuji i já za reakci. Teďka už bych to ráda uzavřela a dala prostor dotazů pánovi, kteří se dlouho hlásí. Dobrý večer, já jsem Jiří Janíček a chtěl bych se zeptat, proč tato lokalita, která je v klíně na mezi les, de facto ochranné Václavskou trasu a vesničku Vyšej, jestli vás tam bylo jiný dlouhý, proč se tam vůbec v klíní zástavba bytových domů, více podlažení. To je jedna věc. To je, myslím, že pan Radera, že pan starosta asi zesazí ten moc. Ale jedna věc ještě to, proč se v této lokalitě nepřistupuje tak, jak on postavičku. To je úplně stejný krajinný prvek. Je to výhled z ulice Novolišenská na horizont lesa, Moravského krasu, Mosteliček samotný, když tam budou budovy, lidi, kteří třeba půjdou okolo a budou se chtít dívat tam, jak se dneska dívají přes to pole směrem na horizont těch lesů, tak uvidí jenom baráky. A to je nesmysl. Takže to je vůbec, proč vůbec tam není regulace na řízení. Tak děkuji. Co se týče toho, proč je tam navržena ta zástava, já myslím, že už to tady naznačil pan starosta, on měl tehdy 16, já jsem měl tehdy 19 a prostě ani jeden z nás hold jako neměl v té době možnost to ovlivnit, když se to do toho územního plánu dostalo. To je skutečně dotaz na někoho, kdo tady v roce 1994 připravil ten územní plán a tohle tam navrhl. Na to vám skutečně vám na to nedokážu odpovědět. Jak se udělá regulace úplně stejná, jak je na postelí. A to je vaše druhá otázka. Druhá otázka, která se týká toho, proč se nejde regulační plán. Regulační plán, totiž jsou, jak jsem se snažil vysvětlit, slouží k tomu, aby koordinoval jaksi záměry v území, kde je vícero vlastníků. Což v tomto případě, jak vidíte, tam jsou prostě sjednocené pozemky a v zásadě tam jako jeden vlastní, takže bez jako regulační plán s tím vlastníkem. To je pravda, protože tam jsou zahrady, které jsou jednotlivý prostě lidí na kraji toho pole, směrem lesů, to je jedna věc. A druhá věc je, jestli teda je ten developer, ten development tak silný, opravdu tak silný, že se všichni bojí, že tam prostě ty vysoké baráky postaví tady jako tak. Já se osobně znám ze zprávy vlastnice této firmy a ten mě neoficiálně řekl ve stavu, já jsem se nevyskou na pivě, že ten děl... Máte prosím nějakou otázku?
Ještě vám jestli poprosím tady o otázku, která můžeme si otázku. Já se musím pochází tady hlásit i dříve už vám, ale nebudete se otázat, teďka mě nenávám, že nám to se docela nepomně. Slibuji vám, to bude to poprvé otázat, ale nechci se a prosím tady od pana profesora Pálka. Já bych se vrátil k pragmatismu. Já jsem nesmírně rád, že pan Ander nám tady slíbil, že bude osobně hledat, aby tam nedocházelo k nekalostem, že pohlídají úředníky čtvrté kategorie. Já u nás v nemocnici na univerzitě, pokud mě úřední čtvrté kategorie odeslal mail, já netuším, co by mě, aby to takhle závažný mail, kdyby to poslední, co by udělal. Věřím, že město postupuje stejně u takových úředníků. A pevně věřím, že předtím, než tam ta výstavba začne, tak se tady pan Ander objeví a pečlivě všem, co tady sedíme, vysvětlí, jak tam bude řešena kanalizace, zda se nestane něco s vodou, která tam nyní v tom kole se vsakuje a poteče kolem, kde tam budou třeba dětská hřiště, jak tam budou ty komunikace. Vůbec nemám jako radní této městské části ambici být v nějakém týmu, že ta odpovědnost je plně a pouze na magistrátu města Brna, jeho úřednících a jeho volených funkcionářů, který volil, mají plnou důvěru a věřím, že se přijdou skládat účty. Pře druhé řešení je, aby městská část zvrátila proces, který bohužel udělali Němci za protektorátu a bez toho, že by proběhlo referendum a připojili městskou část Brnu, by tentokrát si městská část na základě referenda od Brna vpojila a tyto věci bychom si pak mohli řešit sami a nemuseli bychom poslouchat, že úředník z prvé kategorii někomu něco poslal. To je můj názor. Dobrý den, já jsem jmenuji Veverková, teď jsem tady kvůli Fajmance, takže čekám na ten závěr, nicméně tam tu lokalitu znám. A vy jste říkali, že se to rozhodlo v době, kdy někomu bylo 16 a někomu 19. To už je teda spoustu let a to nejde zvrátit, to je stále platné. To přece není možné, aby se to nedalo zvrátit, jestli někdo před 20 lety rozhodl, že tam budou desetipatrové domy. To není možné zvrátit. Proč se tam nepostaví taková výstavba, jako už tam stojí čtyřpodlažní domy, pro ty, kterým nikdo by nic neměl? Proč tam musí být podobné domy výškové, kde ty lidi budou parkovat? Vy si uvědomte, kolik tam bude bytu a kolik to bude aut. Každá domácnost má minimálně jedno, dvě, někdy i tři auta. Teď ta lišeň bude zahlcená. Máte preferovaný pan Andera, no tak asi ano, já nevím. Jo, já nevím, samozřejmě odpovím. Co se týče toho územního, to rozhodnutí není rozhodnutí o tom, že tam budou stát desetipatrové domy. Žádné takové usnesení nebo rozhodnutí neexistuje. Existuje platný územní plán, který tyto pozemky označil za stavební pozemky a řekl, že tam má být takováto intenzita. Ale to neznamená, že tam nutně musí být desetipatrové domy. To je návrh toho majitele. Nikoli návrh toho územního plánu. Ten říká, že tam nějaká hodnota toho tzv. IPP, to znamená intenzity využití toho území. Ale to můžou být nižší domy, ale budou jako, řekněme, plošní, anebo to budou budové a vysoké. Jo? Prostě to je, takže tam není jako řečeno, že to musí být takhle. A je to skutečně na jednání o té plánovací smlouvě mezi prostě městem a tím investorem, co v té věci prostě budeme schopni s nimi prostě jako vyjednat. A říkám ještě jednou, ta plánovací smlouva je dokument, který prochází opět, co se schvalování týče, jednáním zastupitelstva města Brna, které je veřejné, kde prostě můžete přijít, ty věci prostě říct. A já říkám, jako, o tomhle budete vědět, dám vám to na vědomí, že taková věc se bude projednávat a ten materiál bude k dispozici. To není věc, která prostě se tam někde jako upeče potají, když by se toho nikdo všiml. A jak říkám, budu chtít, aby městská část jako měla tu možnost prostě u toho být a ty názory prostě na to říkat a měla, řekněme, prostě odpovídající pozici v tom projednávání. Samozřejmě, že i vy, ať už jste prostě majitelé domů, bytů, pozemků, kteří vidíte v okolí, se můžete přihlásit do toho územního řízení a slavit tam prostě svoje práva
pokud jsou prostě nějakým způsobem projekt ohrožena, tak v tomhle hájit. A to v tomto smyslu to právo máte a myslím, že tady jsme schopni všichni vám poradit, jako jakým způsobem se do toho řízení přihlásit. Takže není to tak marné, jak by se tady jako mohlo z toho zdát, že už něco všechno rozhodnuté a prostě nikdo nemá možnost něco mít. Takhle to nestojí a prostě pokud tady je silný zájem ze strany městské části to ovlivnit, tak ho pojďme prostě využít a v tom jednání tímto způsobem na to jednání tlačit. Ani není potřeba říkat, a já to ani nevím, jak by si ty pozemky prodali. Pokud by v tuto chvíli docházelo ke snižování toho zastavěnosti, o které mluvíme, tak dochází k obrovským kompenzacím. A to je otázka spíš na město Brno, protože já ty kompenzace si dovolím vyčíslit na zhruba 50-60 milionů. Rozpočet městské části je 150 milionů. Není možné tedy tohoto kompenzovat rozpočtem městské části a nevím, jestli zastupitelé, a to je možná to, co chtěl říkat, ale města Brna budou tedy ochotni naslouchat. Jenom jsem chtěl, aby ty věci zazněly. Plánovací smlouva řeší komunikace, technickou infrastrukturu, neřeší strukturu zástavby, výšky domů a tedy. A územní plán už vůbec ne. Co se týká té možnosti, té regulace toho snížení, tak ta byla promarněna v roce 2002. Protože v roce 2002 se toto území, ten paragraf, který jsem četl, to znamená, že je možné změnit výšku výstavby nebo upravit právě ten index bez náhrady, tak byla promarněna v tomto roce, protože tehdy se začaly řešit výstavní dokumenty, které vlastně oživovaly toto území. Takže tehdy byla poslední šance nějakým způsobem, respektive předtím toto území nějakým způsobem regulovat směrem dolů. Takže je to spíš teď otázka směrem na město Brno, jestli má tu sílu se s tímto problémem vypořádat, a nebo jak se na to jako skutečně dívá. Ale otázka to rozhodně není jednoduchá. Pane, všem děkuji za reakce a za dotazy. Proto se můžeme přesunout k dalšímu tématu, který na konci zbyde vám sil a nám času, tak se můžeme k tomuhle vrátit. A teďka prosím o krátký úvod k plánované výstavbě při ulici Zichova. No, takže 20. 2015 jsem podala společnost Development SRO žádost o vydání rozhodnutí o umístění stavby, jednalo se o 6 podlažní bytový dům, který měl stát na současné době volné pozemku při ulici Zichova. Loni k tomu všechno proběhla veřejná debata, byla organizována petice. V podstatě již v té době byla ta žádost pravomocně zamítnuta místním stavebním úřadem a 22. července 2015 vzal investorskou žádost zpět. Tak, děkuji za krátké zhrnutí situace. Teď to poprosím náměstka Andera o zhrnutí pohledu magistrátu. Pokud informace zní, že investor vzal tu žádost zpět, tak to je asi docela jasná zpráva, která asi každý rozumí. Já osobně ve chvíli, kdy mi začaly chodit samozřejmě vaše e-maily, a myslím, že řada z vás, kteří tady dneska jste ty e-maily taky psali, tak se snažil odpovídat i v tom smyslu, že skutečně ta plocha v územní plánu je vymezená jako smíšená. To znamená, plocha skutečně mají být různé funkce a ne prostě monofunkční bytový dům, dokonce prostě ani regulativ té plochy SO, to znamená smíšená plocha obchodu a služeb, neumožňuje tu plochu plně zastavět prostě bytovými domy. Takže mě ten námět nebo záměr investora postavit tam prostě monofunkční bytový dům jako upřímně překvapil, protože opravdu si myslím, že takto pojatá výstavba by nebyla ničím jiným než obcházení územního plánu. Takže územní plán skutečně, a tady se opět asi nacházíme v té fázi, kdy tohleto do územního plánu se dostalo při
při schvalování toho prvotního územního plánu v roce 1994 a tehdy asi jako ten, kdo to připravoval, tak měl jakýsi záměr, že v tom území by mohla být doplněna nějaká prostě občanská vybavenost, tak tam navrhl tuhletu plochu. Samozřejmě asi těžko mohl předpokládat, co přijde za 20 let, ale každopádně prostě ten územní plán umožňuje doplnit nějakou občanskou vybavenost, něco, co bude prostě případně sloužit vám, kteří tam prostě bydlíte, ale neměl bych umožňovat žádnou další jako monofunkční bytovou výstavbu. Osobně bych si myslel, že by to byla chyba a odcházet k územního plánu. Děkuju moc. Prosím pana starostu Štěpana o úvodní slovo. Zkusme Štefana, to bylo určitě. Tak, jednoduchá věc, Zikova. Zikova oplova v roce 2010. První spolupráce, respektive Štefan ještě sedí na radnici, a na radnici Jeliščín s mým kolegou Pošuličem a bytovým odborem magistrátu města Brna projektují DPSku, což je dům s pečovatelskou službou. Tím vyčerpávají index smíšených ploch a umožňuje se výstavba bytového domu. Tady, co teďka hledá paní Skopcová, je územní plánování, kde je napsáno, že byty jsou v zásadě přípustné. Samozřejmě v nějakém rozsahu stavby bydlení v rozsahu do 50% výměry funkční plochy. Je otázkou, co to znamená, protože metodicky vede samozřejmě Uber. Tak já začnu úplně jednoduše. V roce 2011 koncept územního plánu zastupitelstvo městské části se hromadně tady jednomyslně utrhává nad myšlenkou, že by se tato plocha měla zmít na zeleň. Myslí si, že sídliště, tak jak je navržené, tak je koncepčně navržené dobré, dobře. Šla informace na magistrát, že chceme plochy z SPO změnit na zeleň. Tohle to bylo, jestli poprosím, takhle to bylo navrženo na jednání zastupitelstva, takhle to bylo odsouhlasilo zastupitelstvem, šup s tím do města Brna. Potom se stala ta krásná věc, že příprava nového územního plánu padla a nastoupila aktualizace. Aktualizace řekla, je perfektní, vrátil bych to na to SO, je to perfektní, my tam chceme stavět a v aktualizaci se navyšovalo zvýšení indexu podlažnosti z 0,6 nebo 8, což nevím, kolik tam je, na 1,2. Zastupitelstvo městské části zase přijal usnesení, který říká, ne, už jsme vám jednou napsali, chceme tam zelen. A hlavně v žádném případě nenavyšujte, tam to bylo tedy 1,2, je to teďka aktuálně, bylo navýšení na 1,5. V žádném případě nenavyšujte. Tehdy seděl na městě pan náměstek Macek, který měl na starosti toto, a ten nám vysvětlil, že celoměstským zájmem je, aby stály si ještě co nejvyšší budovy. Aktualizace ovšem padla, byla zhozená, takže bylo zhozeno i tohleto celé rozhodování, ale plocha je opět SO 1,2, to znamená stavební. Měli jsme tady debatu, když byl podán záměr výstavby tohoto bytového domu, kdy byla velká podpora ze strany občanů, paní Řehořková, která nějakým způsobem do toho postupuje ze státní správu na magistrátu, mi dokonce vyčinila, že 150 občanů již dlouho neviděla, ale to jí přeji. A teď je problém následující. My tuto plochu potřebujeme vyčistit. To znamená, buď to změnit, nebo změnit územního plánu, kde samozřejmě hrozí náhrady, ale myslím si, že na tomto území by to bylo víceméně možné. Opíráme se o několik věcí, které v té lokalitě z mého pohledu nejsou dořešeny, ale to proto, protože tam je stávající infrastruktura, to znamená dopravní napojení a další. Takže další komplex problém, který vznikl, který v tuto chvíli nejsme schopni efektivně řešit. Děkuji moc za úvodní slovo a chci se zeptat na vystávky města Brna, jak chce na to reagovat? Já si myslím, že to je taky opět otázka toho, jakým způsobem případně budeme schopni najít, pokud bychom měli směřovat k tomu, že ta plocha se má navrátit,
vrátit. Prostě dát do funkce zeleně, to znamená ze stavebního pozemku udělat nestavební, tak pak samozřejmě ideálně se tohle dá provést na takových plochách, které jsou v majetku města Brna. To znamená, jaksi první krok v realizaci tohoto záměru bych viděl v tom, že by bylo potřeba prostě najít plochu, kterou s tím aktuálním majitelem části té plochy město vymění, tak abychom se dostali jako město k, řekněme, majetkové držbě v celé té lokalitě a pak lze prostě provést tu případnou změnu, o které tady bylo povinno ze strany pana starosty, a pokud bude trvat ten zájem městské části, tak tuhletu změnu lze, podle mě změnu územního plánu lze pořídit. Ale říkám, především bude potřeba udělat ty majetkové záležitosti a v tomto bych opět se teda obrátil na pana starostu, respektive paní místostarostku, aby v té věci vstoupili v jednání s mojí kolegyní paní náměstkyní Richtákovou, která má na starosti pozemky a majetkové záležitosti, aby tohleto s ní začali řešit, protože to je prostě první krok, bez kterého se v tom procesu pohne. Městská část reagovat? Já úplně jednoduše, my jsme právě na ten problém se dostal díky lidovcům do programu našeho hlavního koaličního v roce 2010, že v podstatě uděláme vše pro to, aby jsme tuto výstavbu nějakým způsobem řešili. My jsme už 26.5.2014 souhlasili, respektive jsme věděli, že firma Nedevelopment má zájem koupit pozemky v katastrálním území Záhradovice, a navrhli jsme a souhlasili jsme, aby do té směny byly započítány tyto pozemky. Proběhlo to tak, nevím, jestli to za mnou není, paní Huskovcová to tam dá, proběhlo to tak, že město Brno nám poděkovalo a vybralo úplně jiného zájemce pro tuto lokalitu a tudíž v podstatě nepodpořilo vyřešení tohoto problému, to znamená směnou a doplatkem ze strany společnosti, která se tam přestavě. Takže ta situace je asi takováto a víc asi nevím, co bych dodal. Prostě ta aktivita v městské části je poměrně veliká, ale bohužel dlouhodobě vychází jaksi v ní věč. A věřte mi, že je to velmi úmorná práce, ještě když tady spolu sedíme s některými opakovaně, když máte pocit, to myslím teď za mě, že děláte zbytečnou práci. Já si dovolím trošku odběhnout k jinému příběhu a bude velmi krátký. Ale aby ilustroval to, co tady děláme, to, co nechceme, aby se dělo. Určitě většina z vás zná náměstí Karla IV. A proluku na náměstí Karla IV. My jsme si dali na toto čtyřleté období, jsme si vytyčili záměr, že zpracujeme dopravní urbanistickou studii tohoto náměstí, případně architektonickou studii tak, aby toto náměstí, které vlastně nikdy nebylo náměstí v pravém slova smyslu, ale má v mnoha ohledech nakročeno se státním náměstím, tak aby se jim stalo. Zašlenili jsme do této varianty i průluku na náměstí Karla IV. V květnu loňského roku se nás magistrát zeptal, jestli souhlasíme s prodejem této průluky. Zastupitelstvo tehdy jednomyslně řeklo, že s tím nesouhlasí. V srpnu nám došel dopis od majetkového odboru, zda chceme ten pozemek svěřit. Rada městské části napsala dopis datovou schránkou 18.8. Ano, svěřte nám ho, chceme tam zpracovat hodnotou studii. A minulý pátek mi navštívil člověk, který řekl, že poslal na účet města 5,5 milionu, protože si tento pozemek koupil. Respektive ještě není prodán. Ale přesto, že od srpna leží na stole asi páté kategorie, šesté kategorie magistrátního úředníka žádost o svěření, tak před třemi týdny byl vyvěšen záměr na prodej tohoto pozemku, který v podstatě umožní, tak jak to popisoval developer, 11 nových bytů. To je prostě výsměch, pokud tady máme vůbec nějaké zastupitelstvo a jenom chci ukázat, k čemu ta práce tady je a kam se dostává na stále opakovaně. Děkuji moc. Já dám tamhle prostor dotazů. Podle se samozřejmě také. A prosím, bez reakce.
V tom případě ale, pokud by byl prodán, tak by to muselo projít zastupitelstvem. Přiznám se, že o tom teda nevím. Říkám, není ukončeno, ale na určitě města leží 5,5 milionů od nějakého pana Koječáka. No tak jako upřímně řečeno, tak ať tam leží, jako, a když o to nedostanete pozemek, tak se mu zase vrátí. A to je všechno, co se stane. Ten pozemek, pokud by měl být prodán, tak ho musí prodat zastupitelstvo města Brna. Zastupitelstvo města Brna zasedá na veřejných zasedáních. Pokud prostě městská část nesouhlasí, pane starosto, přijďte tam, řekněte to, já budu velmi rád, že tohleto zazní. Se k tomuhle tématu a abychom se zabývali věcí Zinkova, určitě to je závažné téma. Tamhle dotaz a tamhle vidím další, až než si někoho hlásit. Prosím, pane mikrofone. Dobrý den, já jsem tady Hrša, vidím na věci autora. Pokud by se realizovala výstavba na tom Hrcikově, koukal bych se přímo do toho domu na kolotě. Proto bych chtěl říct, že určitě pokračujte v tom směru, aby se tam zachovala zelení. Věřím se tomu, že těch lidí na té okolé hře, protože jsem sbíral odpisy, takže vím, jak to tam je. Takže opravdu nestavějte dům tam, kde je těch domů tolik, že není kde parkovat, tam není žádná možnost dalších byt. Tam lidí by vůbec se pohybou. A směřuje to bych budu jenom kratičkou reakci, já jsem si toho naprosto vědom a byl za to já, kdo pomáhal lidem v Lesné, lokalita Obzor, prostě řešit přesně úplně ten stejný problém, aby jim před oknama nepostavili takovýhle tři věžáky, takže jako naprosto jako znám vaši situaci, nebo dokážu se do ní žít a samozřejmě tyhle ty věci budeme zohlednit. Tak děkuji moc, ale prosím o dotaz tam paní. Dobrý den, já jsem se zeptat, říkal jste, že změna je možná, jsou nějaké konkrétní termín nebo nějaký úmysl, kdybyste jednali o tom, že by se změnila teda ten budeme na zelení? Tak ho to vlastně žuje, musím o tom, jak je zpravdět. Jak jsem říkal, nejdřív bude potřeba udělat směnu, tu majetkovou transakci s tím majitelem, protože jak už tady zaznělo, pokud tohle to neuděláme a zahájíme změnu územního plánu, která prostě povede k tomu, že ze stavebního uděláme nestavební, tak sami sobě, jako městu, toho udělat můžeme, ale soukromému subjektu to bude znamenat, že nás potom následně bude prostě podáztí ty kompenzace nebo nás vůli tomu bude žalovat. Takže myslím, že před krok, jako první krok musí být skutečně ta stejná. To, aby se ten pozemek dostal komplet celý do majetku města, protože zeleň se realizuje vždycky na pozemcích města Brna. Pokud se udělá tohle, pak samozřejmě my i pan starosta umíme podat podnět k tomu, aby se do projednávání změn územního plánu tady tohleto dostalo. Nějaký časový horizont Dívejte, změna územního plánu, nechci být příliš optimista, protože změna územního plánu, jenom když se podíváte na ty lhuty ze zákona, tak trvá zhruba 2 až 2,5 roku, jenom ta samotná změna. Takže je to skutečně proces poměrně dlouhý a nechtěl bych jako vám tady teď jako slibovat, jako bude to za 3 roky nebo něco podobného, protože to skutečně není jako v mých silách to zařídit, aby to bylo. Ale na druhou stranu, pokud se po celou tu dobu, co se k tomu bude směřovat, tak ta zeleň tam bude, ona tam teďka je a tu zeleň tam tam nikdo jako nevymaže. A pokud se nezačne stavět, tak tam bude to, co tam je teď a to myslím, že vám v tuhle chvíli nevadí. Takže z hlediska, jo, vám vlastně může být tak trošku jedno, jestli v nějakém papíru někde na úřadě je namalovaná zelená nebo žlutá, a pro vás je důležité, jestli před okny máte barák nebo nemáte. A v tomhle smyslu skutečně můžeme jít jako tímto směrem, aby tam ty podmínky pro lidi na alkoholu zůstaly zachovány. Tak, ještě ta radová paní já právě vnímám jako velice pozitivní to, že v tomto smyslu je velká zhoda to, co chce městská část, teda nezahušťování sídliště a to, co podporuje teď současná koalice na magistrátě, že opravdu tam vnímám tu podporu tady na to myšlenky, ale to, jak zmínil pan starosta, bylo v tom předchozím co nejvyšší a nejzahušťovější sídliště, ale opravdu ta vstřícnost, ta zelení, že má to.
Určitě, a není to jenom tady, jo? To není jako jenom otázka, samozřejmě, když mě ty stejné požadavky, podobně jako vy, mají i na jiných sídlištích, mají je na Lesné, mají je v Novém Výstovci na Kamenném Roku a tak dále. A to jsou věci, které se snažíme teď řešit a tehdy, který bylo zmiňováno za pana náměstka, to nešlo a teď to prostě jde, svěřujeme v těch změnách, v tom balíku změn 43, v tom souboru, který čítá 150 různých změn, tak jsou přesně tyhle ty věci, kde si prostě městské části, které mají na území sídliště a prostě nesouhlasím s dalším zahušťováním, co ta sídliště jsou přehuštěná, tak prostě jim vycházíme tímto smyslem prostě vstříc a snažíme se to řešit tak, aby prostě ta sídliště byla dobrým domovem a byly to prostě skutečně hustější a ještě hustější zástavbou dostupné lokality. Prostě skutečně nám jde o to, jak říká, využívat spíš těch, té intenzity zástavby v centru města, kde máme prostě ty sítě, máme NHD, máme všechno a tam prostě, tam má směřovat v tuhle chvíli především. Tak, takže prosím o poslední tvoje dotazy, a jeden bude tam, jeden tam. To jsme zpátky u toho zákona. Já neumím změnit lhůty ve stavebním zákoně. Prostě ty lhůty jsou dané, nastavené. Ten proces, jako vždycky se říká, při každé změně to schválně sledujete ve zprávách. Vždycky, když se začne mluvit o změně stavebního zákona, tak se vždycky říká, no to je proto, aby se to zjednodušilo. A výsledek, když se takový vám, je přesný opak. Prostě je to čím dál tím složitější a čím dál tím delší. Ale ty lhůty v tom zákoně já ovlivnit neumím, ale v rámci toho prostě musíme postupovat a jdeme tím směrem. A doufám, že ve chvíli, kdy se ten proces nastartuje, už prostě doběhne. Tak ho nikdo prostě ani za tři roky prostě neprátí a neřekne, tak jsme něco dělali a celé prostě zpátky. Jo. Zvlášť pokud tady je zájem. Pane náměstku Okrečí, jak si budu moc. Tady to zaznělo, to je věc, která je velmi důležitá, že jsme trošku od toho problému oběhli. Když teď přijde developer, podá nový stavební podnět, který bude odpovídat územnímu plánu. A bohužel se k tomu dostaneme na ulici Zikova, kde máme kanceláře s koupelnami, s kuchyněmi. A jenom překvapuje, že se jedná o bytový dům a že se jedná o polifunkční dům, což nikdo neví, co to vlastně znamená, tak v podstatě ten člověk teď to může stavit. To, co je potřeba, tak je potřeba podpořit z úrovně města, protože městská část nemůže volně nakládat s majetkem, podpořit směr tohoto území, které je nevelké, je to 1800 metrů, a podpořit tuto směru, 2000 metrů, podpořit tuto změnu nebo směru pozemku, aby se ten pozemek vyčistil. Jediná cesta, pokud máme stavební pozemek, aby se na něj nestavilo, tak v současné legislativě je, že ho musíte vlastnit. Vlastnické právo je nadřazeno, v podstatě víceméně je to nejdůležitější v roce. A je to pořád, po 90 jsme se vydali touto cestou, takže vlastnit je to nejdůležitější. Takže to, co bych já potřeboval slyšet, že pokud bude nějaká možná relevantní směna tohoto pozemku, ať už v rámci města Brna, nebo v rámci Jižní samotné, tak jestli bychom mohli počítat, jak si s touto podporou ze strany města. Protože to nám může jediné pomoci vyčistit to území. Velmi krátce. Já samozřejmě, jak jsem tady slibovali v té věci kolem Karlova náměstí, stejně tak v té záležitosti Zikovy, zmíním se tady o tomto paní náměstí, protože samozřejmě otázka směny je otázka toho, že musíte s tím, s kterým směňujete, najít jiný pozemek, za který to budete vyměňovat, musí být vhodný, on s ním musí souhlasit. Není to jako tak, řekněme, jednoduchá záležitost jako prodej pozemku, kde se prostě nějak dohodnete na ceně. Tohle je jako komplikovanější, ale přesto se paní náměstkyně zmíní, že je zájem městské části, abychom touto cestou šli. A druhá věc, tady může být pane starosto klidný, protože tady ten dům určitě bude mít pod 100 bytů a tudíž v územním řízení se bude vyjadřovat městská část. Úplně jednoduše, já bych chtěl doplnit, že my jsme s paní náměstkyní Nitráku samozřejmě už jednali, upozornili jsme na ten problém, nicméně nějaké závazné stanovisko, které podpořila, se tomu zatím nemáme, ale to je v kompetenci samozřejmě. Tak, moc, protože jsem asi k poslednímu tématu, ale já chci říct jenom, že jsem si určitě zapsala pro Karlovy náměstí a že se k nější dostaneme na závěr.
A teďka prosím ještě o úvodní slovo k tématu plánované výstavby při ulici Josefa Fajmonové. Takže v zásadě někdy začátkem roku 2014 mám dobře. Družstvo Josefa projevilo zájem vystavět polifunkční objekt při ulici Josefy Fajnové a v podstatě mělo by se jednat o pozemek, který je v současném územním plánu uveden jako významné parkoviště funkční typu DP. Projekt má počítat s třípodlažním objektem s byty a provozovnami. V podstatě někdy v roce 2014 na městské části vyjádřila předběžný souhlas se směnou pozemku, která k tomuto je nezbytná. Nicméně v roce 2015 následně vyjádřila se několikrát negativně k různým dalším žádostem s tím související. Důvod byl většinou asi, že doposud nedošlo ke změně územního plánu, které možná pro tento záměr a v podstatě nějaké postupy nesouhlasné stanovisko je někdy z listopadu 2015. Kdy to je, prosím se vás, kteří prosím o úvodní slovo náměstka Angera. Já děkuji, že jsem se tady nějaké informace teprve dozvěděl, protože my jsme, jenom tak asi dopomínám tu větu, protože na odboru územního plánování rozvoje, když jsem jim zadával, že někdo má něco zjistit, tak výsledek byla věta, že není známo o tom, že by tam, nebo že by na odboru ležel nějaký jako projekt nebo něco podobného. Takže rád se o tom dozvím a podstavit, že to asi uvede. Nechci nějak kritizovat. Já nechci, aby to bylo vnímané, že to je něco proti náměstku Anderovi, ale já tady mám vyjádření odporu. Odpor k tomu tady tomuhle problému, že tam něco řeší. Odpor, který zapomněl napsat do plánovací informace, nebo jak se to jmenuje, zapomněl napsat, že na pozemcích je dočená veřejně prospěšná stavba parkoviště z územního plánu. Je to zase drobná chybka, která v kombinaci s nakládáním z pozemky může způsobit v této lokalitě poměrně velký problém. Nevím, jestli to víte, Josefa Fajmonová je jednou z nejlidnatějších ulic v rámci města Brna. Žije zde téměř 3000 obyvatel. Nevím, jestli to víte, Josefa Fajmonová má nejdále na zastávku MHD. Kdo tam bydlí, tak ví, že to je všechno do kopce. A ta veřejně prospěšná stavba, která se zapomněla tomu developerovi napsat, je tedy vytyčená, což považuji za poměrně chybku. Problém tady této lokality je v tom, že město Brno tuto lokalitu převzalo od státního podniku Zetor a SP, státní podnik. Nicméně na něm vázl dluh, nebo byla na něj vyhlášena dražba a město Brno o něj přišlo. Což se nyní ukazuje jako obrovský problém, protože developer, který nabil tyto pozemky ve veřejné dražbě za 622 tisíc, tak chce zhodnotit svoji investici. První podání bylo o tom, pojďme hodá stavět dům. Druhé podání bylo o tom, že stejná stavba byla přejmenována polifunkční. Tato lokalita má obrovské problémy s parkováním. Tato lokalita a její výstavba jde zablokovat jedinou cestou a jsem hrozně rád, že tady je pan vedoucí majetkového odboru magistrátu města Brna, který má pověření od rady města Brna, že může uzavírat věcná břemena. A tou jedinou cestou, jak zamezit, aby se stavělo, je nepovolit, neprodat a nepronajmout, nezatížit věcným břemenem městské pozemky kolem, dokud nebude vyjasněno, co tam skutečně bude stát. A byl bych rád, aby se neopakovala situace jako na výstavbě Chmelnice, kde nyní na majetkovém odboru leží, nebo nevím, na magistrátu, leží žádost, že ačkoliv je tady plánované parkoviště, které má obsloužit obyvatele již tam bydlící, tak je nám předkládáno, že ten člověk, který bude stavět tento takzvaný polifunkční dům na naše území, na své náklady bude parkoviště, ale v místě, které patří městu a které patří těm domům nyní. To znamená, že tento člověk dokonce nemá vyřešeno odparkování. A to mě hrozně vadí.
A vadí mi, že se tady vedou jednání o tom, že můžeme stavět, a jestli pan Nastršení se tomu vyjádří, budu rád, ale byl bych rád, aby se neumožnila tady věcné břemeno, a my jsme takové stanovisko dávali jako zastupitelstvo, a aby se neumožnil prodej těchto pozemků. Protože jestli se umožní, a tohle tu výstavu lze zablokovat z pohledu města, jestli se umožní, tak v tu chvíli tam bude polifunkční dům, který počítá s kolik taky. Nejsem schopen teďka říct, ale myslím, že to je kolem 30 bytových jednotek, které se nazývají kancelářemi, ale mají koupelny a mají kuchyně, takže je to velmi vtipné. Takže prosím, náměstka Andera o reakci, pokud má zájem. Já si pořád ještě nepochopil, jak by tam byla možná výstavba, když územní plánu to není BO, ale DP, to znamená plocha parkoviště. Ne, vyslovujete to tady. Tohle jinou bohu zapomněl napsat, že část toho pozemku je většina veřejně prospěšnou stavbou. Ten dům má být v tom SP, v té možné SP. Ano. Takže oni tam změnili vlastně účel té stavby, jenom přejmenováním dokumentaci a máme to. No ale to, že zapomněl napsat, tak to, na to přišel pokládaná stavební úřad a že není možné stavět na pozemcích, které k tomu územní plánu nejsou určeny. To je, myslím si, další možnost, jakým způsobem kuměl. Ale to má přijít úplně, když dává územně plánovací informace, protože stavební úřad, státní správa, se rozhoduje na informacích poskytných ze strany OUPR. A jestliže OUPR napíše, že je to v pořádku, tak je to problém. A úplně navíc ještě metodicky vede v tomto stavebním úřadu. To si můžeme pak tady vyjasňovat, jaké jsou přesně kompetence. OUPR podává samozřejmě, vykládá územní plán, ale tím, kdo rozhoduje za stavba, je či není v souladu s územním plánem, je podle stavebního zákona stavební úřad, nikdo jiný. To prostě i když jakýkoliv úředník napíše chybu do, nebo opomene něco v tom stanovisku, tak stavební úřad by to nemělo zabránit. Ale jak jsem říkal, myslím si, že tohle to je další záležitost, která by jako jednoznačně v tom měla hrát roli. To znamená, není možné prostě stavit na plochách, které k tomu nejsou určeny. Druhá věc je samozřejmě to, jakým způsobem město Brno si pohlídá majetkové vztahy v této oblasti, a to je opět z toho stejného příběhu jako Karlova městí a podobně, tak aby město Brno vědělo tady o tom konfliktu, a prostě byli jsme při projednávání těch majetkových žádostí s tím takým seznámením, a tam si myslím, že opět jednoznačně já mám zkušenost, že města Brna dává jednoznačně na názor městských částí. Já bych se chtěl zeptat, promiňte, pana Strašině, jestli pan Strašin může uzavřít věcné břemeno, jestli má toto pověření opravdu. Jenom stačí ráno. Věcná břemeno asi. Můžete si prosím ještě představit, aby ostatní věděli, kdo jste? Já jsem pan Strašin, majitelů. Věcná břemena na sítě uzavírá albo investiční, bývalé část vlastně hypotetických sítí. Vím o tom, že k tomu i z toho důvodu, že to je pozemské části, že to stanovisko pro ten investiční odbor k věcným břemenům bylo negativní. Další záležitost, která tam řešená, tak jak to jsem to navrhl, tak přístup musí řešit části přes pozemské města. K tomu bylo od naší úrovně v podstatě dáno stanovisko, že v tuto dobu s tím nesouhlasit a bude záležet na obraně města, jestli by případně se vlastně vyspovnáme. Další část je parkoviště a to si řeší se budou dopravit. Takže ta problematika je poměrně složitá, ale fakt je ten, že FFS projednání to nějak města, tam k ničemu nemůže dojít. Tak tohle je právě to, aby se to pohlídalo, protože tohle je velmi důležité, zatímco těch předchozích případů v podstatě budujeme se tvrdými mlýny, tak tady se tomu dá zabránit. Ale ten tlak toho jednotlivého opera je obrovský, stejně jako všude v těch lokalitách. Ale tady je právě potřeba, aby radní města Brna, samozřejmě zastupitelé, respektovali stanovisko městské části a nedali tam souhlas s věcným břemenem, případně prodejem. Tak děkuji. Teďka prosím o dotaz z publika. Tak dobrý den, já jsem se ptala pana Kuzikovu, já bydlím na Klemance, protože se mě to velmi dotýká. Já bych jenom pro všechny účastníky i z magistrátu chtěla připomenout, že tam stojí už teď 30
8 podlažních domů, ve kterých je 960 bytů, 3 tisíce lidí, minimálně 2 tisíce aut, které nemají si kam stoupnout. A kdyby nám tam nespravovali teplovod a nevznikla tam nějaká plocha, která se teď používá jako parkoviště, tak si ty auta nosí na balkon, protože tam skutečně není kam šlápnout. Já nevím, jestli byste tam s magistrátu někdy byli na té Fajmance. Já bych vám velmi doporučovala, abyste se tam přišli podívat večer, jak to tam vypadá. Tam opravdu není možné, aby tam stál další barák s 30 byty, kde ty lidi budou mít dalších 60 aut, protože prostě ty auta se tam nevejdou. Já mám jedno auto, jsou tam rodiny, kteří mají 2-3 auta, a je mají, ale prostě ty auta se nedají, tam prostě nevejdou. Tam prostě nevejdou. A když přijedete večer, tak parkujete na druhé straně Lišně. Tak to je nějaký život potom. Jako, jak k tomu přijdou ty obyvatelé na Lišně? Chcete od reakce vypůsobit? No já chci tu reakci, aby tady někdo řekl, že se zasadí o to, aby se skutečně ty kroky, jak říkal pan starosta tady Lišně, neudělali, aby se ta přístupová cesta prostě nepronajala nebo nedalo tam to věcné řemeno a aby ten investor, ten barák tam nemohl postavit. Ať tam postaví parkoviště s nějakou garáží ještě, dvojpadlažní parkoviště nebo něco takového, ale pro boha nemůže tam postavit barák, který bude mít další požadavky na parkovací místa. Děkuji moc, ať se někdo reagovat. No to tady zaznělo. Já miluji právníky, protože pan Stršiny řekl, že bude rozhodovat politická reprezentace. A zároveň řekl, že to může uzavřít odbor investic. Já to mám úplně zmatek. Takže buď to rozhoduje politická reprezentace, anebo to může uzavřít odbor investic. Teď nerozumím. Tak možná ještě dám prostor paní místostarostce a pak dám prostor paní Stršiny. Prosím paní místostarostce. Ale říct, že za samosprávu, to znamená za Lišenskou, myslím si tady za zástupce samosprávy magistrátní, že určitě za Lišenskou můžeme říct, že se o to zasazujeme, protože právě tu lokalitu známe velice dobře a považujeme tam to parkování za naprosto zoufalé a já teda si myslím, že úplně jedno, jestli tam bude 30 kanceláří nebo 30 bytů na to zvýšení a zhoršení té dopravní situace, to bude mít obojí zloupný vliv. Takže za nás můžu říct, děláme všechno, ale jestli opravdu i ta úřednická část dělá všechno, to teda nedokáže posoudit. A tak prosím pana Stršiny, tam mohu vysvětlit, co myslel? Já mám stručně vysvětlit, o čem jsem mluvil. Tam je jedna poplatovka a jsou věcná břemena na umožnění vedení sítí, to je pozitivní města k tomu objektu. A druhá problematika je umožnění přístupové komunikace, která je taky z části nutná vést přes pozornost města. Věcná břemena sítě řeší bezpečnější, právní vztah k umožnění vedení komunikace řeší nějaký odbor, která to bylo velmi. Chce pan náměstek reagovat? Takže to je o tom rozhoduje samospráva. Samozřejmě ne ve věci těch sítí, ale ve věci těch přístupů, to znamená těch přístupových komunikací, to prostě musí rozhodovat města Brna, takže v tomhle smyslu tu informaci opět, tak jak jsem tady říkal, u jiných věcí předá. Ale já bych se stejně ještě, když se tady jako na to díváme, podíval na to, do jaké míry ta věc skutečně je v souladu s územním plánem, protože to území je plocha stabilizovaná. To znamená, že tam by měl být, jak říká územní plán, stabilní vývoj dokončen. Takže z tohoto titulu si myslím, že i to je další aspekt, ze kterého je potřeba se na to, podívat. Ale říkám, to je potom samozřejmě hodně na posouzení toho konkrétního projektu ve vztahu k územnímu plánu. Já si přiznám, že ten projekt jako takový jsem neviděl, takže jako těžko můžu posoudit, jestli se mi zdá v souladu nebo v rozporu územnímu plánu. Tak pan starosta chtěl reagovat? Nejenom bych doporučil všem si přečíst ten závěr, který v podstatě říká, že víceméně ano. No,
No, ten závěr bohužel je takový trošku instantní, takový jako, jak jsou všechny závěry těchto stanovisek, to je za splnění podmínek, které jsme se opsali z vyhlášky o územním plánu, tak je možné všechno. Ale znamená to taky to, že pokud prostě ty podmínky objektivně splnit nelze, to tam prostě není možné postavit. Ale tohle musí prostě posoudit ten stavební úřad, zda skutečně ta stavba, kterou tam ten investor navrhuje, tak je pouhou dostavbou nebo přístavbou nebo revitalizací areálu, což je to, co umožňuje takzvané plochy stabilizované. Jo? V těch stabilizovaných plochách by skutečně nemělo docházet k novým stavbám. Ano, občas prostě dochází, protože si někde asi prostě ty investoři vyšlapou ty chodníčky, to je to, co jsem zmiňoval o těch Žabovřeskách a Voroněžské, to znáte z těch paneláky a uprostřed stabilizované ploše roste, uvažují o tom, že by tam měli do 14. patrový panelák, prostě hlava nebere, jak tohle to je možné. A obdobně potřeba se prostě na to podívat tady, jako říkám, je to plocha stabilizovaná, tudíž dle mého názoru ta kompletní novostavby by neměly být umožněny. Ale říkám, neznám ten záměr, kde to bylo, by mohla říct, jako je nebo není to zároveň. Tak prosím, o další dotaz publika, pán Fidro, pane, ať se dostane slovo. To je obrovská škoda toho, že to není načná ta veřejnost, protože tady to bylo ještě víc. Prosím, o další dotaz. Já dotaz ani nemám. Já jak to poslouchám, tak jsem rád, že to prosím, názory politiků jsou tady shodný, že nechtějí zarušovat sídliště, což je základní problém všech dotazů. Tady žijím od začátku tohoto sídliště a po roce 1990 se říkalo, že už se v naší republice takový sídliště, jak si lidi dívali do okén a rychle hustí, tak už se tak to nezahušťovalo. Vynulilo pár roků a začíná tady jako snaha znovu to zahušťovat, což je jasný, že tady jsou inženýrské rozvody a to, že tady dokáže stavět lidi, ale ti, co to staví a tady většinou asi nebudou. Dostávají ty problémy, které se od začátku. Já jsem jenom rád, že doufám, že ty snahy, které tady dneska jsem slyšel, že město nechce zarušťovat, takže že to tak nebude platit a že se tady, to si ještě dá zarušťovat nemělo, protože sice se opakují tady s tím to, ale tyto dotazy jsou pořád pro jedno, že jsme tady dost nahuštěni. Já si však myslím, že nezazdělo to nejdůležitější. To je vlastně otázka, jak toho dosáhnout. A to si myslím, že to by nám mohlo tohle pan náměstek říct, jak toho se lze dosáhnout. Protože pokud nemáme účinný nástroj, který lze nějakým způsobem omezit tu výstavbu, nemyslím ve smyslu, že se úplně stavět nesmí, ale tak, aby byla budována s ohledem na životní prostředí, tak aby respektovala práva občanů již tam žijících, ta debata je naprosto plána. Potom se bavíme o tom, jaké jsou naše přání, vize, a to je málo. A já potřebuji vědět, jestli bych dostal metodický návod od metodického orgánu OUPRu, jak mám postupovat. Jsou to regulační plány, jsou to územní studie, co má zastupitelstvo v městské části a i zde hodně zastupitelů, co má udělat, aby jsme dokázali tento problém předejít. Pokud nebudeme mít nástroje, které pak budeme uplatňovat, tak v podstatě nemáme. Tak jsme tady strávili hezké odpoledne. Zase ta reakce samozřejmě je těžká, protože ty podmínky a ty situace mohou být prostě různé. Jedna věc, a myslím si, tím, že jsme prošli ty 4 případy, tak jsme narazili na různé situace, které mohou nastat, myslím, že jste to na tom viděli. Jsou prostě věci, které, kdy jde o to, abychom zpřesnili ty regulace na plochách, které už jsou nějakým způsobem vymezeny. Vidíte, že tohle třeba poslední příklad je pokus o to stavět na plochách, které v zásadě už nějakému dalšímu stavění určené nejsou. Prostě to jsou ty územní plány, které poznáte, takže nejsou sitou barvou, že jsou to nesitou nebo nedlou barvou. To jsou ty takzvané stabilizované plochy,
Kde územní plán říká, tam už se v zásadě tam je stavební vývoj dokončen a tam už tak maximálně můžete jako někde u nějakou vestavbu nebo přístavbu nebo něco podobného, ale neměli by se tam stavět prostě nové objekty, nejsou to plochy, které jsou určeny k nějakému stavebnímu rozvoji. A je potřeba asi v tomhle smyslu teda zpřesnit ten územní plán v těch regulativech a jasněji a jednoznačně to popsat. V tomto směřuje teď změna územního plánu, kterou teď bude projednávat, kterou připravujeme to v rámci toho už tady zmiňovaného 42. souboru, kde prostě chceme se podívat na ten regulativ toho, jak je popsáno, co se smí a nesmí v těch stabilizovaných plochách a prostě zpřísnit to tak, aby to bylo skutečně jednoznačné a pokud možno se to nedalo obcházet. No, samozřejmě lidi jsou schopni vymyslet cokoliv, ale je potřeba tomu prostě klást překážky. Jiná věc je v těch takzvaně návrhových plochách. To jsou ty plochy tou sitou barvou, které, jo, to vidíte, tady plocha stabilizovaná, jo, pod 4, tak tam je to, co říká ta stávající vyhláška. A jo, to znamená, intenzita využití se nebude zásadně měnit. To je ta věta, v kterou se dá leco opírat, ale samozřejmě hnedka pod tím jsou další věty, které to zase trošku jako rozvolňují, takže je potřeba to upravit a upřesnit. Jiná věc je ty návrhové plochy, to jsou ty sité, které jsou určené k zástavbě. A tam samozřejmě je to spíš otázka regulace toho, abychom při tom konkrétním projednávání těch záměrů bylo možno ze strany městské části říkat, ne, my to chceme takhle, nechceme to takhle vysoké, chceme to takhle nízké, chceme, aby tam společně z výstavu byly taky školy, školky, obchody a podobné věci. Tak jak se samozřejmě tohle třeba nepovedlo na Kamechách, to znáte, tak asi víte, kde prostě developeři postavili bydlení a řeklo se školy, školky se postaví potom. A to potom není dořešeno doteď. Takže to je, tam je to spíš otázka těch jako praktických nástrojů. A pak samozřejmě třetí věc je, jako zástav, to jsme na to narazili trošičku té debatu prostředíčku, toho dalšího zastavování území, které v tuhle chvíli pro zástavu určeno není. A tam je otázka skutečně jako změn územního plánu, které vy prostě můžete jako veřejnost sledovat, městská část, připomínkovat a hlídat to, aby pokud prostě nechcete další plochy v rámci městské části jak si převádět do toho režimu stavebních pozemků, no tak prostě říkat, ne, my už dál tohle to nechceme a v těch změnách se tím pádem tohle to neobjeví a já myslím, že v tomto jsme v městské části také, v tom posledním se vycházeli stříc a městská část Líšeň byla, to musím říct, jako ze všech městských částí v rámci Brna v tomhle tom nejstrihnější a na všechny ty návrhy, na které prostě si různý investoři řekli, tak reagovala nesouhlasem a zastupitelstvo města Brna jich tomu nevyhovovalo. Děkuju moc a ještě dám slovo paní místostarostce. Já teda možná jsem teď jako zástupce tady těch občanů, kteří tu sedí a opravdu mám takový dotaz, možná hodně jednoduchý, ale co teda máme my jako městská část představitele samosprávy dělat, když je lokalita, ve které územní plán povoluje výstavbu, stavebník dostane od magistrátu vyjádření, že v té lokalitě stavit může, a my víme a vnímáme to, že to nebude dobré taková výstava, že by měla být nějakým způsobem regulovaná, ať už je to na Kostelíčku, nebo řešili jsme na minulém zastupitelstvu lokalitu Střelnice, to znamená směr, jak jsou koně, hájenky ve staré Vyšní. Zdá se nám, že to není možné, aby takovýmhle neregulovaným způsobem tam ta výstava probíhala. Stavební úřad s tím souzní, ale z magistrátu dostáváme pokyn, že nemůžeme bránit ve výstavbě. A teď v tuto chvíli nevíme, co teda máme dělat, jak můžeme dosáhnout toho, abychom my nějakou regulaci tam prosadili. Tak pokyn vám krátkou reakci. Prosím, krátkou reakci. Kde nám potřebujete pokyn z magistrátu dává kdo? Dostali jsme se někam, kde je pan Martin Anter uteče ještě rychleji, protože to má výkon státní správy. Je to ÚSŘ, takže to nepodléhá panu náměstkovi, takže je to jiný příklad a ukazuje něco velmi obdobného. My jsme v lokalitě na Střelnici dvě věci. Stabilizované plochy. Určitě všichni znáte restauraci u Rytířů.
tuto chvíli se to představuje na 8 bytových jednotek. Je to ve stabilizovaném ploše, všechno je v souladu s tím zákonem, neuděláme nic vůbec nic. Takže ve stabilizovaných plochách se prostě také staví. Co se týká toho problému, který byl řečen, tak do našich rozhodnutí jsou implementovány, rozhodnutí samosprávy z územních studií a další. Ale OSZ říká, že tyto požadavky nejsou oprávněné, to řeknu přesně, oprávněné. Takže na samotách nemá vzniknout naproti koním 8 bytových jednotek, je tam komunikace o 3 metrech, není tam odkanalizování, není tam chodníky, není tam osvětlení. Máme už 5x rozenou žádost, nebo respektive jsme 5x žádali, aby vyřešil stavební tyto věci. Je to developer a menší, ale prostě ten problém tam přinese. A máme to 5x v podstatě zrozeno, takže hledáme nějaké způsoby za samosprávu. Dokončení věty. Takže proč o tom mluvím? Protože v tomto území máme územní studii, dokonce zaregistrovanou. A teď nevím, ta otázka je, má městská část pořizovat územní studie, má pořizovat regulační plány, jak budeme pokračovat. A tedy, ono se ještě může stát spoustu jiných věcí, ale to má se na toho odpovědět. Tak já děkuju moc. Já už to opravdu ukončila poslední prosím. Já teda velmi krátce dvě rychlé odpovědi. Jedna věc, jestli se mají dělat územní studie a podobné věci. Samozřejmě, aby mohly být platné, zaregistrované podle stavebního zákona, tak dále musí je pořídit pořizovatelé. Já si myslím, že v tomto výrazně mohla pomoct ta nově zřizovaná organizace Kancelář architekta města, kterou jsme schválili, její zřízení se schválili na prosincové zastupitelstvu. Ono to bude mít nějaký náběh, nějaký rozvoj, bude to třeba nějakou chvíli trvat, ale právě od této organizace si slibuju, že právě ty drobné dokumentace, prostě ne celoměstského významu, ale to, že potřebujete řešit nějakou lokalitu a potřebujete nějakého člověka s razítkem, který si kope za město, tak aby tohle zpracoval, tak tohle já si slibuju, to je kanceláře architekta města. Takže počítám, že v horizontu prostě roku tohle bude ta organizace schopná. A jinak poslední věc k tomu, co tady zaznělo od paní místostarostky, jako jak se bránit v takových situacích, kdy už ty úřady státní správy prostě ignorují to, co vy máte jako názor, že jdou prostě nad rámec zákona a prostě povolují něco, co povolat nemají. Já přiznám se, na to nemám jinou odpověď, než to dát to k soudu. Prostě jako od toho máme prostě právní stát, že ve chvíli, kdy cítíte, že je poškozován prostě veřejný zájem, že jsou porušovány zákony, máte možnost, zvláště kteří jsou tím nějak dotčení, kteří jsou sousedství a podobně, máte možnost věc dát k soudu a soud nechť rozhodne, zda ty úřady postupovaly v souladu se zákonem nebo nikoli. Je to jako nepříjemné, ale v těch krizových situacích, když už není prostě jiná možnost, ta samospráva, ani pan starosta, ani já to nemůžeme zasáhnout, tak prostě jediná možnost je skutečně obrátit se na soud. Osobně už jsem to také několikrát udělal. Prostě jako když nejsou jiné nástroje, tak se prostě využívají tak se. Jenom upravím si krátce postavení městských částí. Městské části v městě Brně nemají právní subjektivitu. Městská část tudíž nemůže se obrátit na žádný soud. To bych chtěl zdůraznit. Tady každý z vás ze mě má větší pravomoc jako občan a ten se může soudit. Ale městská část jako celek, protože nemá právní subjektivitu, tak může podávat jenom město Brno. Město Brno je rada o 11 lidech sedících uprostřední centra. To je velmi důležité, když tady se mluví o tom, že se máme soudit. Městská část se nemůže soudit. Může, pokud si požádá radu města Brna o souhlas s tím, aby dostal starosta pověření k tomuto podat, tak samozřejmě tímto způsobem může. Takže cesty se dají najít podívat. Děkuji za soudnické okénko a děkuji moc všem za pozornost na těch témat. Já bych si na závěr chtěla předat zkrátce slovo Pavla Dombrovské, která říká, že má aktuální informace pro Já si myslím, že co se týká soudu, tak určitě jsou možnosti a my třeba jsme taky společně zažalovali aktualizaci jako sdružení, když je
takže myslím si, že pan Andrej to myslel i obecně, že ty možnosti máme i my opravdu jako občané a... Už jsem v kameře. Takže ty možnosti jsou. Já bych chtěla říct na závěr jednu takovou věc a pak samozřejmě, pokud tady přítomní chtějí, tak se můžeme klidně bavit i dál, ale já bych takovou oficiální debatu, může mě pan starosta nechat mluvit, pak klidně může reagovat to, tak pak se nechat vyvolat, takže mluvit. Chtěla jsem ukončit tuto debatu s tím, že jsme nějakým způsobem probrali ty 4 lokality. Omlouváme se za to, že to bylo velice krátké a stručné, ale chtěli jsme to nějakým způsobem zmapovat a samozřejmě se na to dá navazovat. Takže ten záznam bude na portálu v Líšni, můžete si ho znovu pustit, abyste si uvěřili, že jste slyšeli správně. A můžete případně dále komentovat, případně svoje dotazy směřovat, ať na pana starostu Líšně, anebo na pana Andera. Já osobně si tady z této debaty odnáším 2 zásadní věci. Jednak bych chtěla znovu poděkovat všem zúčastněným, kteří přišli a přistoupili tady na tuhle formu debaty. A já si myslím, že pokud pan starosta s panem Andrem spolu nějakým způsobem komunikují, tak to, co spolu dokážou vyřešit nebo vymyslet, a myslím si, že dokážou i vítězit nad nějakými podivnými rozhodnutími různých úředníků, o kterých třeba i vzájemně neví. Takže já jim přeju do budoucna pěknou spolupráci. A druhou takovou věc, kterou bych ještě chtěla říct za sebe, je, že opravdu je důležité to, co už tady bylo několikrát řečeno. Pokud máte zájem o nějakou lokalitu a chcete ji uchránit, tak se nějakým způsobem spojte, skontaktujte, máte tu možnost jednak přes portál Líšně, jednak přes Facebookovou skupinu Rozvoj Líšně. A prosím vás, založte občanské sdružení nebo se nějakým způsobem aktivizujte a dál se o tu problematiku zajímejte, choďte na úřady, může to být i zábava. Takže vám přeji příjemné řešení vašich místních centrálních problémů a doufám, že společně dokážeme ochránit prostor, ve kterém žijeme, když se budeme snažit. Takže vám děkuji, oficiální debatu ukončuji.